Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. A už jsme ve vysílání. Vítku, slyšíme se? Zdravím všechny posluchače, zdravím tebe, Martine. Krásný páteční večer, my se omlouváme za drobné zpoždění, museli jsme vyřešit ještě nějaké privátní záležitosti, ale už jsme tady a v plné polní a připraveni na smršť dalších událostí pátečních. Takže zdravíme všichni, ahoj VK. No ahoj Vítku, ahoj Martine, já zdravím všechny posluchače, omlouváme se, měli jsme ještě nějaké řešení a hned se pustíme do prvních témat, takže pokud jste si nás dneska naladili, tak to skoro o 7:30 v pátek, tak vás vítáme u našeho vysílání. Je to vaše? Takže začneme prvním tématem. SPD spolu s KSČM se měli tento týden připojit k novele zákona z dílny Jana Hamáčka ČSSD, která má prý zakázat oddíly tzv. Domobrany. SPD však tvrdí, že se tento zákon o nakládání se zbraněmi, viz sněmovní tisk číslo 669, domobran vůbec netýká. Česká republika totiž prohrála Evropský soud ohledně zbraňové směrnice, proto poslanci napříč politickým spektrem připravili řešení pro přijetí této směrnice Evropské unie a v návrhu zákona, kde se zakazuje vznik ozbrojených, vojensky organizovaných a řízených skupin osob, které chtějí se zbraní v ruce svrhnout zvolenou vládu či režim a prosazovat své cíle, ať již politicky nebo třeba nábožensky. Domobrany se tak dané omezení prý vůbec nedotkne. Tento zákon zamezí vzniku skupin, které by mohly být opakem domobrany. Naopak bez tohoto zákona by domobrana musela skončit. Kde pak je pravda? To si zkusíme vysvětlit v následujících minutách. VK, mikrofon je tvůj. No tak já doufám, že bude spojení v pořádku. Já jsem slyšel nějaká echa, nějaké odezvy, ale doufám, že mě slyšíš dobře. Jo, Vítku? Já tě slyším dobře, pouze když mluvím déle a druhá strana je potichu, tak se zvedá takový jakýsi šum, ale s tím jsem se setkal už u více hovorů, tak nevím, čím to je způsobené. Ale v pohodě. Doufám, že nás uslyší tady posluchači. No, o co se jedná? Jaký je v podstatě, já bych řekl, jaký signál vysílá celý tento chystaný zbraňový zákon? No, ono to začalo tak. Už minulý rok, na podzim, nebo ono to bylo vlastně koncem léta, ministr vnitra, pan Jan Hamáček, oznámil a měli několik rozhovorů pro česká mainstreamová média, že domobrany na území České republiky nejsou žádoucí, nejsou vítány. Měl několik rozhovorů, měl několik článků, můžete si je vyhledat na internetu, není to nic tajného. Postupně byla připravována zákonná úprava, která v rámci zbraňového zákona měla tyto domobrany takzvaně pořešit. Měla je de facto zakázat, úplně vyčlenit a vyloučit z jakéhokoliv zákonného režimu v České republice. Je to takové trošku zvláštní nastavení. Proč? Z jakého důvodu? No, pokud nemáte krátkou paměť a pokud netrpíte nějakou amnézií, tak jistě víte, že před volbami, před rokem tedy 2017, mluvíme o volbách do poslanecké sněmovny, když byl ještě ministrem vnitra pan Milan Chovanec, tak ten naopak domobrany široce a velice podporoval. Možná si vzpomínáte, jak měl několik rozhovorů pro česká média, je tam několik fotek, jak je tam vyfocený s tou puškou, s tou winchesterovkou. To si také můžete najít na internetu. A tehdy ministerstvo vnitra v rámci v podstatě jakoby národní, řekněme, obranné doktríny nebo národního obranného programu, tak počítala s vytvořením takzvaných domobran. A řešilo se, zdali ty domobrany budou nějak organizované jako nějaké branné spolky, jestli to bude v rámci pod dikcí jednotlivých městských a obecních úřadů, jakým způsobem by se to mělo řešit a tak dále a tak dále. Nicméně, přišly volby 2017, víte, že se změnily vedoucí místa uvnitř ČSSD, k moci se dostal Jan Hamáček,
A ten začal razit úplně jinou doktrínu. Úplně o 180 stupňů obrácena. No a ta doktrína zní v žádném případě nedovolit žádné domobrany, nic takového nesmí být povolen. A tenhle ten návrh tohoto zákona v podstatě vůbec domobrany neřeší. Vůbec je neřeší. Slovo domobrana v návrhu toho zákona, když se na něj podíváte, není vůbec uvedeno. Nikde ho tam nenajdete. To znamená, že politici teď používají onu fistuli nebo onu pózu, kdy tvrdí svým vlastním voličům, že přece ten zákon vůbec domobrany neřeší, vůbec se jich netýká, když jsou dávána a publikována taková velká sednotá prohlášení, různé tiskové zprávy a de facto se jakoby tvrdí občanům, že přece to se vůbec domobran netýká. Ten zákon, tedy kromě zbraní a kromě takzvaných střeleckých příprav, řeší pouze vzniky jakýchsi militantních skupin, které jsou definovány v návrhu toho zákona v hlavě 2, v paragrafu 3, pod jednotlivými písmeny a body. A když my se podíváme na znění té hlavy 2, to znamená s názvem zákaz ozbrojených skupin podle paragrafu 3, tak tam máme dva odstavce, 1 a 2. Ten první uvádí, že zakazuje se zakládat, organizovat nebo vyzbrojovat ozbrojenou skupinu anebo účastnit se její činnosti. A odstavec 2, ozbrojenou skupinou se rozumí skupina osob, která zároveň, a teď je to rozděleno do tří písmen, za A má povahu paramilitární ozbrojené složky, za B je určená k ozbrojenému prosazování cílů založených na politické, náboženské nebo jiné ideologii a za C nakládá se zbraněmi, usiluje o získání přístupu ke zbraním nebo organizuje osoby, které zbraněmi nakládají. No, my když jsme tohleto předali našemu kolegovi, právníkovi, který se podílel na tvorbě několika desítek zákonů na přelomu tisíciletí, chce zůstat, aby nebyl zmiňován, že spolupracuje s proruským Aeronetem, tak my jsme slíbili, že nebudeme uvádět jeho jméno, ale je to známý znalec a řekněme právník, odborník na ústavní právo, na jednotlivé zákonné úpravy. Jsme požádali, aby zhodnotil tuto hlavu 2, paragraf 3. No a on nám řekl, že ta tři písmena A, B a C v paragrafu 3 nejsou nic jiného než synonymem a jinou definicí pro domobrany. Jinými slovy, kdokoliv je autorem této hlavy 2 paragrafu 3, tak se snaží zamaskovat zákaz domobran v tomto dokumentu. A každý politik, který tvrdí, že paragraf 3 nemá nic společného se zákazem domobrany, je lhář. Lže svým vlastním voličům. Protože definice v bodech a v písmenech A, B a C definuje domobrany. Nedefinuje teroristické skupiny, jak tvrdí Jiří Kobza z SPD, nedefinuje skupiny Antifa, jak tvrdí Jiří Kobza z SPD, to jsou nepravdy, jsou to lži. A já opravdu začínám získávat pocit, že budování Velkého Izraele nabírá opravdu na vysokém tempu v celé Evropě. Začínají se těchto procesů účastnit i politici, od kterých bychom to nečekali. Politici z KSČM, politici z SPD, odstranit a vzít veškerým a jednotlivým národům právo na vlastní obranu ve chvíli, kdy Evropa sama nemá chráněné své vlastní hranice. Já bych si vyprošoval, aby někteří komunisté
se stavěli do role, že kritizují články na Aeronetu a na straně druhé nejsou schopni udělat nic, aby zabránili Andreji Babišovi v navyšování počtu zahraničních misí českých vojáků. Nejsou schopni, nemají kádrové ukotvení a nejsou schopni se zodpovídat vlastním komunistickým voličům. To nebude tolerováno, soudruzi. To nebude tolerováno. Vy neplníte v rámci poslaneckých mandátů své povinnosti a úkoly. A to vám nebude tolerováno. Z toho se budete zodpovídat při nejbližší volbách. To jenom vysílám signál k některým, řekněme, poslancům, kteří si neuvědomují, že jestliže se spoluúčastní tvoření a tvorby takovýchto zákonů, které likvidují a omezují domobranu země, to málo, to poslední, co zůstává z obrany naší vlasti, dopouští se vlasti zrady. Ať je to komunista, ať je to SPďák, ať je to ODSák, ať je to kdokoliv jiný, kdokoliv se podílí nad přijímání takovýchto zákonů, dopouští se vlasti zrady. Takhle jednoduše se na to můžete dívat. No. A co se týče jednotlivých domobran, tak výsledek je daný. Víte, že ke konci minulého roku zemská domobrana ukončila svoji činnost, protože návrh tohoto zákona a hlavně paragraf číslo 3 je naprosto jasný, je nespochybnitelný. Nedá se jakýmkoliv způsobem vysvětlovat jinak. Domobrana je přece paramilitární ozbrojená složka, tedy splňuje písmeno A paragrafu 3. Domobrana je určena k ozbrojenému prosazování cílů založených na politické, nikoli náboženské, ale na jiné ideologie. Jaká je to ideologie? No přece ideologie obrany a ochrany národa. Prosazování vlastenecké obrany. To je ideologie. Takže splňuje i pod B domobrana. No a co dělá domobrana? No, nakládá se zbraněmi, usiluje o získání přístupu ke zbraním nebo organizuje osoby, které zbraněmi nakládají. To znamená, domobrana splňuje i pod C. A tím je to dané, dámy a pánové, tím je to dané, jakýkoliv orgán činný v trestním řízení, když bude řešit nějakého člověka, který bude splňovat tyto tři písmena paragrafu 3, tak bude obviněn z toho, že porušuje paragraf 3 zákaz ozbrojených skupin. A nevymluví se z toho. A ani u toho soudu se z toho nevymluví, protože ta definice paragrafu 3 v hlavě 2 je jasná a plně odpovídá definici domobrana. Kdokoliv tvrdí něco jiného, je lhář, lže vám takovým sprostým způsobem, že to je neuvěřitelné. Opravdu nesmíte tolerovat svým zvoleným poslancům, aby vám lhali. Zejména se to nesmí tolerovat u stran, které byly zvoleny hlasy Alternativy a národních a vlasteneckých politiků. Já do toho počítám politiky a poslance jak SPD, tak i KSČ. Proto oni musí být ti, kteří ze strany našich voličů Alternativy musí být hnáni a voláni k zodpovědnosti za to, když se podílejí na spoluautorství, spolupředkládání, participaci na přijímání takovýchto zákonů, které jdou proti národu. Kdo dneska chrání hranice České republiky? Se zeptejte třeba pana Zdeňka Ondráška z KSČM nebo Tomia Okamury z SPD. Kdo dnes chrání hranice České republiky? Nikdo. Vůbec nikdo. No a kdo má zájem chránit ty hranice? No, tátové od rodin. Domobrana. No, pan Obrtel, pan podplukovník Marek Obrtel, že jo, jeho národní domobrana, zemská domobrana, která už se rozpustila mezi tím, kvůli tomuto zákonu, ještě není ani platné a už se rozpustili, mají z toho obavy,
pokuta 200 tisíc každému fyzickému jednotlivému člověku, který bude přistižen, že je členem takového uskupení. Takže pouze oni měli zájem chránit hranice a chránit takzvaný životní prostor. No a k čemu došlo? I hned naklusal ministr vnitra Jan Hamáček a i hned přichystal zákonnou úpravu, aby tyto skupiny byly zakázány. A protože se bojí hněvu lidu, tak to slovo domobrana tam nedali do toho papíru. Ne, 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 ne. Rozepsali ho definičně do tří písmenek v paragrafu 3 do jednotlivých písmen A, B a C. Jako kdybyste chtěli popsat automobil a nesměli jste napsat automobil, tak byste ho definovali. Je to zařízení na čtyřech kolech, které má motor, které má volant, které má karosérii a toto zařízení se může pohybovat. A nebo nesmí se pohybovat v těch a v těch míst. A teď ten politik, ten dobytek se postaví před ty zákazníky a řekne, ne, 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 ne. My nezakazujeme provoz aut v městech, my zakazujeme jenom provoz čtyřkolých zařízení. Přesně takhle se teď chovají někteří politici, kteří se bojí přiznat, k čemu se upsali v návrhu tohoto zákona. Takže ano, jsme dostali do redakce tisíce e-mailů, já se omlouvám, nemám čas, opravdu nemám čas na to odpovídat. To je naprosto logisticky časově vyloučené, že lidé, co mají dělat, na koho se mají obracet, dotazy, tisíce dotazů a stovky dotazů, že jako jak to řešit, na koho se obrátit, koho iniciovat uvnitř ústředního výboru, myslím KSČM, na koho se tam obrátit, jak ten zákon zablokovat, otázky na SPD a tak dále a tak dále, ale já se obávám, že to je pláč na špatném hrobě. Se nemůžete obracet na redakci média. Musíte se obracet přímo na své politiky. Musíte jim říct, tak tohle ne, soudruhu, nebo tohle ne, bratře, nebo tohle ne, kamaráde, nebo tohle ne, pane. My jsme vás nevolili za to, abyste se podepisovali pod takovéto pamflety. My jsme vás nevolili proto, abyste z nás dělali debily, kretény a idioty, kteří neumí rozeznat rozdíl mezi slovem domobrana a mezi jeho definicí, přičemž jedno i druhé je úplně totéž. Takže jaký je výsledek, jaký je výjev toho, když téměř, no ne, 3 roky to ne, ale 2,5 roku po volbách do poslanecké sněmovny dochází k tomu, že v poslanecké sněmovně nemá alternativa už zase žádné zastání. A když mluvíme o alternativě, nemusíte hovořit jenom o alternativě ve smyslu té tvrdé, rigidní, ale můžete mluvit i o té alternativě ve smyslu ochrany národa, ochrany vlastenectví. Není tam žádná partaj, žádná strana, která by to stála svým volebním slibům. Proto se komunisté nemohou divit, že jejich preference padají a ztrácí důvěru vlastní voličů. Stejně tak se nemůžou divit potom ve vedení SPD, že ztrácejí důvěru a podporu svých voličů, že se jim rozpadají krajské buňky, že se takzvaně osamostatňují, protože tahle ta práce nejenom, že je nekvalitní, ale je součástí zrady jednotlivých voličů. A největším skandálem je, že ještě mají někteří tito politici odvahu dělat z občanů naprosté hlupáky a říkat, že zákonná úprava z dílny Jana Hamáčka, který se směje v pozadí, ten se směje, chápete?
jak se SPD a KSČM nechali navést do zákona. Teď to schytávají tu kanonádu od alternativy. Jak jsou tupí. Jak se směje, no protože nikdo nekritizuje Jana Hamáčka. Že? No protože Honzovi Hamáčkovi víme, že on nikdy nehájil pro národní vlastenecké zájmy, protože o něm to víme. On tam od toho je, aby navrhoval tyto zákony, které jsou zvoně nastavené proti vlasti, proti národu a tak dále. To znamená, od nás to nepřekvapí. Ale on z toho má legraci, protože ono se ukazuje, že když se pod to podepíše KSČM i SPD, tak je vymalováno. Ti tupí voliči, ty alternativy jsou zase za hlupáky. Ti, kteří volili komunisty, jsou za hlupáky. Ti, kteří volili SPD, jsou zase za hlupáky. A Honza Hamáček se může smát. To. Jak mu to všechno jde, jak mu to vychází. A místo, aby byla nějaká sebereflexe, aby kádři v těch stranách řekli, my si musíme ujasnit priority. To znamená, my máme nějakou situaci a my nesmíme dovolit, abychom ztráceli vlastní voliče. Abychom přijímali zákony, které jdou proti jejich zájmu. My vidíme, jaká je situace v České republice. Nikdo nechrání české hranice. Vůbec nikdo. Víte, že v Praze je situace, kde, a to přinesla mainstreamová média, že v Praze řádí nějaký gang nějakých lupičů, nějakých pitařů, kteří vykrádají rodinné domky někde na okrajích Prahy, v těch lepších čtvrtích a tak dále, a tak dále. Je to zpráva z mainstreamu, to jistě víte, bylo to myslím i v televizi, v českých televizích a dalších. A vykradli údajně už 120 domů. A dámy a pánové, 120 domů. A policie je bezmocná, neví si rady. A občané jsou v zoufalství a chtěli ukotvit a ustanovit domobran. Jenže zjistili, že by mohli dostat pokutu 200 000 korun, protože je chystán tento zákon. On ještě neplatí, ale oni se bojí už dopředu. Takže když nemůžou sestavit domobranu, tak oni, ty rodiny, se tam složili, dali peníze dohromady a najali bezpečnostní agenturu. Je to článek z poloviny, ze začátku tohoto týdne na iDnes. To znamená, oni si najali za velké peníze bezpečnostní agenturu. A neví, jak dlouho to utáhnou finančně. Ale domobranu nemůžou udělat díky tomuto návrhu. Chápete? Policie nedokáže zastavit ty zloděje. Už vykradli 120 domů. To znamená, policie je nulový efekt. A jednotliví majitelé se chtějí chránit a bránit sami. A tenhle ten zákon jim to neumožňuje, dámy a pánové. Tenhle zákon jim to nejen zakáže, a ještě jim napaří pokutu 200 000 za členství v domobraně. Nebo chcete-li ve skupině, která má povahu paramilitárně ozbrojené složky, ve skupině, která je určena k ozbrojenému prosazování cílů, ochrany rodinných domů a zase skupina, která logicky nakládá se zbraněmi a organizuje ozbrojené skupiny lidí. Takže kdyby ti lidé tam u těch baráků udělali to, co chtěli udělat, vytvořit skupiny lidí, že budou bránit ti, kteří mají zbrojní průkazy, že budou bránit celá obydlí, tak podle tohoto zákona, ke kterému se připojili poslanci KSČM a SPD, by to nemohli udělat, protože by porušili zákon. Tento zákon, tento chystaný zákon. A i když ještě neplatí, tak bude zřejmě schválen a byli by stíháni zpětně. Takže máte přímo v reálu a v praxi příklady toho, kdy jsou nutné domobrany, když ani policie už nepomůže. 120 vykradených domů. To je přesně ten příklad. Ten moment, kdy domobrany by měly účel. Jestliže policie nepomůže zastavit vykradače domů a už 120 jich bylo vykradeno, no tak to znamená konec. Stát selhal v obraně, musí se lidé chránit sami. A podívejte se, oni připraví tenhle ten zákon. To znamená,
pokud k tomuto nepřijmou komunisté nějaké stanovisko, nějaké odsouzení a nevyzvou ke změně paragrafu 3 z KSČM, SPD končíme. Budou to strany, které zařadíme do skupiny neoliberálních stran, které si nezasluhují už naprosto žádnou podporu alternativy. Tohle je varování. Buď se konečně začnou zajímat o pronárodní vlastenecké zájmy, anebo začnou kolaborovat s globalistickým nepřítelem v České republice. Pokud chtějí jít do kytek, je to jejich volba, ale bez nás. To znamená, že to tvrzení, to obecné tvrzení, že Pěkinovské tvrzení, že nejsou kádry, se s brutálním efektem nyní odhaluje v nejvyšší politice a v poslanecké politice v České republice. Vidíme to na vlastní oči. Takže, dámy a pánové, nedělejte si žádné iluze. Budování nového světového řádu právě v této chvíli začíná probíhat i s pomocí těchto zmíněných dvou stran v České republice. Protože k čemu to povede, dámy a pánové? No, povede to k tomu, že voliči obou dvou zmíněných stran v nějaké chvíli ztratí veškerou víru ve změnu. Ztratí veškerou naději a víru. Víru v to, že se něco změní a příště už nepůjdou k volbám. A někdo o to usiluje, aby strany ztratily své voliče. Vidíte, že ČSSD ztrácí, KSČM ztrácí, SPD se tváří, že chce honem rychle dohonit a všechny ostatní strany v poslanecké sněmovně lidovci, že se paktují pro změnu se sudeťáky, také ztrácí své voliče. Zase se ukazuje, že prý by se jako ani nedostali do sněmovny, takže zase jsou jakoby pod hladinou někde pod 5%, jak různě ty průzkumy plus minus ukazují nahoru dolů. A proč ty strany to tak dělají, když ví, že jim to škodí? Jak je možné, že když komunisté mají takovou sílu a drží u moci Andreje Babiše, drží u moci, pokud se ptáte, kdo drží u moci Andreje Babiše, jeho vládu, jsou to komunisté, díky kterým získala Babišova vláda důvěru. To je třeba říct. A jak to, že oni mu nezakázali navyšování rozpočtu a hlavně misí české armády v zahraničí. Proč mu neřekli, že když to provede, že vyvolají proces vyslovení nedůvěry vládě? Ta vláda by padla. Protože tohleto se znovu ukazuje, že někdo s námi nehraje fér. Protože komunisté nevolili komunistickou stranu, aby kolaborovala s nepřítelem a s agresorem, jako je americká armáda, v rámci které působí čeští vojáci jako fíkové listí a Andrej Babiš navyšuje zahraniční mise a komunisté na to se jenom dívají a nechávají ten proces proběhnout. Vůbec ho neblokují. Nebo se tváří, že jako se jim to nelíbí, ale nedostanou odvahu k tomu, aby to Babišovi zablokovali. Tohle to ne. Tohle to se nebude tolerovat. To znamená, vy musíte ukázat, že plníte cíle svých voličů, že plníte požadavky, které na vás byly položeny. Pokud začnete překrucovat svoji úlohu, svoji roli, skončíte. A možná, že to je cílem. Možná, že se někde provedly nějaké procesy, někdo někomu zaplatil, někdo někoho motivoval, aby stranu přivedl k bankrotu, k rozpadnutí. Nebylo by to poprvé. Takové procesy probíhají nebo probíhaly v minulosti v mnoha jiných zemích, kde dostali strany zaplaceno, aby se takzvaně zrujnovali a zničili, aby mohly být posazeny jiné procesy řízení, aby to nebylo nápadné. To znamená, že strana najednou ztratí důvěru a někdo si říká, jak je to možné, protože nemůžete tu stranu postřílet, to vedení strany nemůžete popravit, ale můžete tu stranu zkorumpovat.
aby se sama dobrovolně diskreditovala, skončila. Tím dojde k tomu samému, to znamená k kýženému efektu likvidace národních procesů řízení, ale nikdo to nepozná. Ta chyba a vina bude na neschopné straně, zdánlivě neschopné straně, která nechce prosazovat zájmy vlastních voličů. No a zbraňový zákon, definice v hlavě 2 paragrafu 3 je naprosto jasná, je daná a reakce jednotlivých ozbrojených domobran je jasná, logická. Byl opět článek na iDNESu v polovině týdne, kde byl výčet, kolik už spolku domobrany ukončilo svoji činnost v reflexi na tento nový chystaný zákon. Je to nejenom zemská domobrana, která skončila svoji činnost k 31. prosinci, ale je tam i skupina Zasušice, další spolky, šumavští vlci, nebo tak nějak se jmenujou, ti taky ukončili činnost zase ze stejného důvodu, protože hlava 2, paragraf 3 nového chystaného zákona, právníci jim řekli, že musí skončit, protože jakmile vstoupí v platnost tento zákon v této hlavě a v tomto paragrafu, tak budou porušovat zákon tyto skupiny. No a to, co říkáme my, co jsme napsali článek a tady to, tak každý křičí, že ne, na domobrany se to nevztahuje, ne, Aeronet, já nevím, šíří nějaký hoax, nebo jim nevěřte jim. Ale dámy a pánové, my pouze tlumočíme to, co říkají právníci. My jsme si nevymysleli to, že zemská domobrana po konzultacích s právníky ukončila svoji činnost ke konci loňského roku. To jsou všechno oficiálně dohledatelné informace. To oni si neukončili činnost, takže se zamysleli někde v hospodě, řekli si, asi skončíme. Ne, oni konzultovali s právníky ten paragraf. A to samé ty další skupiny také konzultovali s právníky. Že ta definice v těch třech písmenech A, B a C zkrátka definuje ty spolky, které provozovaly, a právníci jim řekli, musíte skončit. Tak proto skončili. A my o tom pouze píšeme na Aeronetu do prkínka práce. To je něco neuvěřitelného. Jak si někdo může dovolit zpochybňovat tyto informace a útočit na Aeronet, když my pouze přinášíme fakta. Fakta, informace, odkazy, analýzy. No, to lze potom zdůvodnit tím, že někteří lidé mají v podstatě onu kognitivní disonanci, to znamená trpí tímto psychologickým onemocněním, to není ani onemocnění, je to symptom, je to kognitivní symptom. Kognitivní disonance je zapření reality, nebo někdy také se tomu říká sebezapření faktu. To znamená, někdo umře a vy odmítnete tomu uvěřit, i když máte toho člověka před sebou v rakvi. To znamená, ta kognitivní disonance ve vás vytvoří blok, že tomu nechcete věřit. Zapření faktu. Mnoho lidí volilo KSČM a jsou právě ve stavu kognitivní disonance, že si nechtějí připustit, že ta strana už neprosazuje pro národní zájmy. Stejně tak SPD. Čím dříve se z tohoto stavu dostanete, tím lépe pro vás a pro vaše rodiny. Každý už sám za sebe. Politici zradili kompletně, to doufám vidíte. Musíte se začít starat o svoje vlastní rodiny sami. To znamená, můžeme někdy připravit nějaký pořad, kde jsme si řekli, jak vlastními silami zabezpečit rodiny od toho počátku, když se dítě narodí, vybíráte pro něho školku, soukromé zařízení, soukromou školu, jaké jsou školy, jaká jsou školná, v kterých zemích, kde bydlet, kam se přestěhovat, které lokality a tak dále. To znamená, to už je takzvaný prepping. To znamená příprava na to nejhorší. Já myslím, že je asi povinností Alternativy provést nějaký prepping pro lidi, protože vidíme, že probíhají procesy, že už politické procesy jsou tak daleko, že je takzvaně vymalováno. Je hotovo.
A přestože věříme tomu, že jsou některé kádry, které ovšem nechtějí mít s politikou a s politickými stranami vůbec nic společného, jo, to je ten problém. Politika je špinavá záležitost. A právě z tohoto principu se dostávají do politiky jenom ne zodpovědní kádři, kteří ani nejsou kádry, marionety, poskoci, služky, loutky, všeho schopní a neschopní. Jsou tam úplně všichni a takzvaně budují neoliberalismus. Já jsem přesvědčen, že voliči komunistů nevolili KSČM, aby prováděla neoliberální politiku, která se odráží v návrhu zbraňového zákona v paragrafu 3. Nevěřím tomu, že ze stejného důvodu volili neoliberalismus voliči SPD. Nevěřím, že někdo dokáže mít tak hlubokou a silnou kognitivní rezonanci, že ani pod těmito tuhými a tvrdými fakty si nedokáže uvědomit, že je nejvyšší čas přestat věřit a modlit se k o něm létajícím vzdušným zámkům ze skla, protože žádné už nejsou, všechny se zhroutily, všechny se zřítily, máte jenom střepy a už z nich nic dohromady nesmontujete zpátky, jako bylo předtím. To znamená, ani bychom v podstatě teď v této chvíli neměli nějakým způsobem jakoby lámat lhůl nebo říkat, že je takzvaně hotovo, je vymalováno. To by bylo takové to finální kardinální tvrzení, které není pravdivé a není pravdivé z toho důvodu, že je jedna situace, jedno místo, kde není hotovo a nikdy nebude hotovo. Je to řízení procesu na první prioritě, vnitřní kruh, dlouhodobé proces. To je to místo, to je ten prostor, kde máme veškerou sílu v našich rukách. Jakým způsobem vychováme naše děti, budoucí generaci, taková bude budoucnost. A to nemůže nikdo ovlivnit, pokud my to nedovolíme v rámci rodinného kruhu. Pokud rodina to nedovolí, nikdo jiný nedokáže tu budoucnost ovlivnit. Proto řízení na první prioritě je klíčové, je to alfa omega. Proto každý, kdo rozumí procesům řízení, tak se snaží ovlivňovat školství a výchovu ve společnosti. Dělá všechno proto, aby ovlivnil školní proces, aby ovlivnil výchovu. I mediální narrativ, samozřejmě mediální výchovu, filmy, tvorbu pro mládež, pro děti. To znamená, všichni tito kádři globalčiků se snaží o ovlivňování procesu na první prioritě, to znamená vzdělávací a světonázorové priority. Když bychom měli takovou generaci, která by byla takto vychována, nikdy by se nemohlo stát, že komunisté nebo alternativci nebo tací, kteří dnes figurují v SPD, by se někdy vůbec v životě podepsali pod takový paskvil a protivlastenecký a protinárodní paragraf, jako je paragraf 3 v hlavě 2 připravovaného zákona o zbraních. Nikdy by k tomu nemohlo dojít. To, že k tomu došlo, znamená, že je čas sklizně sadu. Po 30 letech je hotovo. U moci v poslanecké sněmovně v jednotlivých volbách budou přicházet kádři, kteří jsou produktem tohoto 30-letého sadu. To schnilé ovoce se nyní bude dostávat k procesům řízení a my budeme muset tyto procesy zkousnout. Musíme na to lidi připravit, musíme na alternativě otevírat obzory, bude to nepříjemné, nebude to chutnat, lidé budou zvracet, ale musí se zatnout. Rodina musí přežít. Vnitřní kruh nesmí padnout. Já doufám teda, že jsem to tak s takovýmhle velkým přesahem dostatečně vysvětlil, že jsem nevyděsil příliš mnoho lidí. Každopádně situace je katastrofální. Já k tomu nemám slov. Někdo by to řekl, jako, že to je z jejich pohledu těchto poslanců a politických stran zrada, ale oni dělají to, čemu se rozhodli, že budou dělat
To znamená, je to jejich volba a bude to bez nás. Oni zůstanou v jedné chvíli úplně sami. Ten okamžik přijde. Ten den přijde a nikdo jim nepomůže. Oni zůstanou úplně osamoceni a skončí. Protože architekti s jejich pokračováním, až bude hotovo, nepočítají. A tohleto si bohužel neuvědomují ani komunisté, ani ve vedení SPD, ani ČSSD si to neuvědomuje, ani všechny ostatní strany, které se rozhodly razit sebevražednou politiku evropského liberalismu. Tímto bych to ukončil. Dáme si jednu 5-6 minutovou přestávku, Vítku, já musím, mě úplně vyhládlo a hlavně se musím napít, takže dáme si přestávku a potom hned se pustíme do dalšího tématu. Co říkáš? Mě taky vyhládlo, já jsem musel celý den mít pryč, to znamená, jsem od rána téměř nejedl, takže taky si jdu něco slupnout. Tak jo, dáme písničku a potom budeme pokračovat dál zahraniční politikou Íránem. Fajn, tak jdeme na to. Tak jdeme zjistit, jestli se slyšíme. Hello, hello. Je tam někoho? Tak já jdu zjistit, jestli mám zapnutý mikrofon. Máš? Je všechno v pořádku. Máš zapnutý. Výborně, je to vaše. Fajn, skvělý. Máme, vědomí, že i VK je tady, tak můžu začít na druhé téma, které nám asi zabere téměř celou hodinu, uvidíme. Každopádně v Íránu byly odpálené dvě rakety, které zcela zničily civilní Boeing startující z tehránského letiště. Všichni cestující na palubě jsou mrtví. Írán rovněž vypálil několik raket na americké základny v Iráku, a chirurgicky přesně, a neboť nedošlo na ztrátám na životech amerických posádek na těchto základnách, ovšem americké cíle v odvetném opatření byly zasažené. VK, jaký je aktuální stav a vývoj situace na Blízkém východě, na celém Blízkém východě? No, situace je taková, že jak už jsme vlastně mluvili minulý týden, tak Donald Trump měl tiskovou konferenci včera, kde vlastně oni celou noc předtím se rozhodovali, jestli spustí válku s Íránem, a dopadlo to napůl. Napůl to dopadlo. Bylo rozhodnuto, že Pentagon posílí své jednotky v tomto prostoru v Saúdské Arábii, hlavně v Kuvajtu. Prezident podepsal příkaz na přesun 30 000 amerických vojáků do oblasti. 20 000 jich tam se objevilo už před minulým týdnem, znamená před dvěma týdny. To znamená, bude tam 50 000 vojáků plus 40 000 jich tam je. Američané většinou zahajují války v počtu 150 000 vojáků. To je podle americké doktríny Steel-Rose minimální počet pro zahájení válečného konfliktu s jakoukoliv zemí. 150 tisíc vojáků, Američané nezahajují války s menším počtem. I když bojují se slabším protivníkem. S menším počtem zahajují pouze při takzvané asymetrické válce. Například v Panamě v 80. letech tam měli nějakých, myslím, 10 tisíc vojáků. To bylo všechno a Panama byla asymetricky daleko menším nepřítelem, takže tam to zahájili takto. Nicméně proti Íránu se předpokládá, že by ten úvodní úder byl veden zhruba někde okolo 120-150 tisíc amerických vojáků, kteří jsou postupně nasunováni na základny v Kuvajtu a v Saudské Arábii. Donald Trump tedy chystá Spojené státy na otevření válečného konfliktu s Íránem v nejbližších pravděpodobně měsících. Dá se očekávat na jaře během volební kampaně. Já nevím, my bychom mohli si připravit někdy v rámci našeho některého pořadu nějaké takové povídání pro případ, že by k tomuto došlo. Já se hlavně odkazuji na ten poslední článek, který teď byl publikován teď před dvěma hodinami na Aeronetu. Robert Fico vyslal signál, že Slovensko nevyšlo americké vojáky do nastávajícího konfliktu v Iránu. Je to signál, který Robert Fico vyslal, já mu za to strašně moc děkuji. Je to zjevné, protože generalita už mají informace, že Američané se rozhodli vést válku s Iránem. Momentálně
je třeba získat čas. Američané nemají dostatek vojáků na, nebo v prostoru Perského zálivu, potřebují tedy získat čas, a proto nebylo včera rozhodnuto o zahájení války. Američané na to nejsou ještě připraveni, nemají tam dostatek vojáků a personálu. A teď my si musíme vysvětlit, z jakého je to důvodu. Jak jsme hovořili minulý týden a jak vlastně informovali Alex Jones na Infowars, k rozhodnutí k onomu zavraždění iránského generála na letiště v Bagdádu Američany Kásima Sulejmáního došlo zhruba 20 minut po telefonickém rozhovoru, nočním rozhovoru Donalda Trumpa s Benjaminem Netanyahuem. To znamená, za celou operací stojí no, z největší pravděpodobností samozřejmě Shin Bet, tajná služba iránská, zahraničně operativní, která má povolení operovat a provádět průzkum a výzkum jak v civilní, tak i vojenské oblasti. Není teď tudíž omezená pouze na civilní sektor. Taková specialita izraelská. A právě Shin Bet stojí za řízením této operace. Co je cílem? Rozpoutání války s Iránem v nějaké podobě by totiž de facto posunulo Izrael a sionistické procesy řízení k onomu famóznímu pro ně naprosto očekávanému vybudování a počátku výstavby Velkého Izraele. To by otevřelo nové, úplně nové obzory pro Izrael. A to z toho důvodu, že tato válka, tato obrovská válka v Iránu by vedla ke třetí světové válce, to znamená k ekonomickému samoděržaví veškerého světového řízení v rukách bank. Kdykoliv vypukne světová válka, tak veškeré na dočasnou dobu, veškerou moc a veškeré řízení přebírají bankovní rodiny, které financují tuto válku na všech stranách. Proto i během druhé světové války veškeré procesy řízení řídila Rothschildova banka z tohoto důvodu. A proto, když chcete urychlit procesy nasunování světové vlády, snažíte se vytvořit velkou světovou válku. Ta válka způsobí, že během onoho válečného úsilí se všechny národy musí zadlužit, všechny si musí půjčit, nemají na to provozní kapitál a samozřejmě půjčují si u bank, sionistických bank. To znamená, když banka řekne ne, my vám nepůjčíme, tak taková země je odsouzená v takové světové válce k zániku. To je ten model toho řízení. Zemi, která dostane peníze, které jsou půjčeny peníze během války, tak taková země přežije. Ta se dokáže bránit. A proč přežije? No, protože musí ty peníze vrátit a musí se stát takzvaně vazalskou zemí. To znamená, z tohoto titulu je té zemi takzvaně pomoženo, je jí půjčeno. To samé udělali s Marshallovým plánem po druhé světové válce. Rothschildovy banky, se říká, že Marshallův plán byl americkým plánem, to je samozřejmě nosaté chucpe, to je to roztomilé chucpátko, které se cpe školákům ve školách, no, v západních školách, že Marshallův plán byl americký projekt. Ne, to byl projekt samozřejmě Jacoba Rothschilda, který ho posunul vysokostupňovému zednáři Rooseveltovi a potom Trumanovi, pro změnu zase Illuminati, skupina z Baltimore, posunul nápad, že dojde vlastně k ovládnutí celé Evropy, která bude osvobozena vlastně západními vojsky, a bude to skrze finanční model, finanční rámec rozdávání peněz Marshallova, respektive Rothschildova a tohoto takzvaně obnovovacího plánu. To znamená, tato válka, tato obrovská válka by opět vedla k opakování procesů, které vedly, které probíhaly a které vyústily z druhé světové války. Jednak restart světové ekonomiky. Za druhé překreslení hranic. Každá válka překreslí a přerýsuje hranice. To znamená,
co by se stalo s Iránem. Irán by zřejmě zanikl, stal by se součást nějakého jiného území. Irák by byl zatažen do této války. Došlo by k překreslení hranic celého Blízkého východu a v novém členění a v novém dělení po skončení třetí světové války, která by stoprocentně byla termonukleární, by vznikly nové území, nebo nová území a nové světové systémy uskupení. Ta role, kterou v tomto má Izrael, je ona role teď momentálně jakéhosi klíčku, který je v oblasti Blízkého východu a z tohoto klíčku má vyrůst velký Izrael. A k jeho realizaci jsou potřeba některé nástroje, některé procesy. A ten rozdíl v těchto procesech je jenom, řekněme, kosmeticky odlišný, protože si to můžete představit budování Velkého Izraele jako budování velké babylonské věže. No, babylonská věž, jistě víte, co bylo její součástí nebo základem, nebo spíš charakteristickým rysem. Ta věž byla divná. Byla divná v tom, že byla taková pokřivená, zkrátka bylo to kvůli tomu, že se na její stavbě podílely národy, které vzájemně si nerozuměly a ta věž, ta babylonská věž, byla stavěna dvěma skupinami stavebníků. Jedni, ti byli z prostoru dnešního, nebo bychom řekli, takzvaných oblastí dnešní Perzie a druhá skupina z oblasti dnešního Egypta. Geograficky. A měli různé míry, měli různé jednotky a ta stavba zkrátka nebyla kompatibilní. A když se postavila, tak byla směsicí několika různých stavebních systémů a ta budova prostě vypadala velmi zvláštně, velmi divně. Nicméně, když se podíváme na budování Nového Izraele, vidíme budování nové, obrazně řečeno samozřejmě, nové babylonské věže. A z jakého důvodu? No, protože na této stavbě se podílejí opět dvě skupiny, chasidé a sionisté. O ani jedné skupině nelze říct, že by měla nějaké definiční rysy, které by jí nějak diametrálně odlišovaly od skupiny druhé. Jsou to obě skupiny židů. Nicméně, to je velmi důležité, jejich ideologická rovina je to, co je odlišuje. A co je to ideologická rovina? No to je plán, to je koncept. Možná slyšíte často i na alternativě o takzvaném konceptuálním řízení. Objektivní řízení, konceptuální řízení. Konceptuální řízení znamená plánované řízení. Podle plánu. Koncept je plán. To znamená řízení podle plánu. No a budování Velkého Izraele je konceptuální nástroj. Je to konceptuální řízení podle plánu. No ale ten plán té stavby, výstavby Izraele není jeden. Jsou dva. Jeden je talmudickou cestou, talmudický koncept, druhý je tórický koncept, takzvaného Velkého Izraele. Talmudický koncept je nástrojem a plánem sionistického velkého plánu na vybudování Izraele. A tórický koncept je chasidský. To znamená, dvě skupiny židů chtějí vytvořit Jeruzalém jako hlavní město Izraele. Izrael se má rozrůst do Velkého Izraele podle obou konceptů, podle obou plánů. Ale v čem se tak diametrálně zásadně liší oba dva plány těchto budovatelů, těchto architektů, tak to je právě ten bod, co se stane s Izraelem v třetím kroku. Přičemž víme,
že ochrana Jeruzaléma v té pozici, kterou předvádí Donald Trump, Vladimir Putin, Miloš Zeman, teď jak se ukazuje i Robert Fico, další politici, tak je onen chasidský model, to znamená ochrana Jeruzaléma a ochrana Velkého Izraele, který nějakým způsobem oni sami ještě teď přemýšlí a mají plán na to, jakým způsobem vytvořit Velký Izrael, aniž by to rozpoutalo válku. To znamená, chtějí za každou cenu zabránit rozpoutání války s Íránem. To je chasidský model řízení. Ale na straně druhé, sionistický model o tuto válku usiluje. A teď k čemu došlo? Ve Spojených státech ve středu. Donald Trump byl očekávalo se, že po těch balistických útocích iránskými raketami na americkou základnu v Iráku, že bude rozpoutána válka. A Donald Trump to zablokoval. Uvalil, řekl, že válka jako, že nebude, ale že budou tvrdé sankce a tak dále a tak dále. Jinými slovy, nesplnil sionistům jejich přání rozpoutat válku. Ale pozor, že to nesplnil teď neznamená, že k tomu jednoho dne nebude donucena. Podívejte se, co teď momentálně v těchto hodinách probíhá v americkém kongresu. Doufám, že jste to zaregistroval. Demokraté a republikáni chtějí vzít Trumpovi právo na rozhodování o rozpoutávání a rozhodování o tom, kde nasadit americkou armádu. Že by mu vzali právo vrchního velitele ozbrojených sil. Teď se to projednává. Musel by o tom rozhodnout senát, americký senát, a že k tomu přidají své ruce při hlasování zřejmě i republikáni, někteří republikánští senátoři. Co to je? No mediálně je to tlumočeno jak? Že chtějí Donaldu Trumpovi vzít právo, aby nemohl rozpoutávat války a tak dále, aby mu to vzali to právo a tak dále, že provedl útok a zavraždění Kásima Sulejmáního bez konzultací s kongresem a bez konzultací s partnery v bezpečnostních kruzích a tak dále, to znamená z tohoto důvodu, že mu chtějí právo nebo pozici vrchního velitele amerických ozbrojených sil sedat. Jenže to je chucpe. To je to chucpátko znovu před voliči a před veřejností. Oni mu to neberou, tuto pravomoc vrchního velitele, kvůli tomu, aby mu něco zabránili. Oni jsou naštvaní, že při tom rozhodnutí, při té tiskovce ve středu, že nespustil válku s Íránem, že to neumožnil, že uvalil zase další sankce, který zase Irán má někde, to vůbec nezajímá. To znamená, oni chtěli válku. A Trump to zase zablokoval. Takže udělali co? Udělali teď to, že dneska v těchto hodinách právě teď rozhoduje americký kongres o tom, že mu vezmou právo vrchního velitele, pravomoc vrchního velitele ozbrojených sil. No, chápete? A takhle je vymalováno. Tímhle tím způsobem. To znamená, Trump je, znovu to opakujeme, Trump je kandidátem chasidů, jejichž úkolem je ochrana Izraele a ochrana Jeruzaléma před zničením. Kdyby vypukla válka, Izrael bude zničen. Pokud by vypukla válka v oblasti Íránu, byla by to světová válka. Takže co se děje? Oni mu chtějí vzít tuto pravomoc Trumpovi, to znamená sesadit ho z pozice vrchního velitele ozbrojených sil a nově by tu pravomoc měl kongres. No a to jsou neokoni a to jsou skupiny systémů řízení napojených na sionisty. V okamžiku, kdy by to k tomu došlo, já se obávám, že to je možné, že to projde kongres, že mu vezmou tu pravomoc, tak nově o těch válkách bude rozhodovat sionistický kongres. A já říkám, pán Bůh s námi a zlé pryč v takovém okamžiku.
Takže vidíte, že Donald Trump, co on dělá, to znamená, on se snaží tvářit, jakože je americký prezident, a přitom on jediné, co dělá, je, že chrání Jeruzalém před vypuknutím války. Znovu, to je důležité sledovat tyhle ty procesy, že Trump je samozřejmě teď nenáviděn Američany, neskutečným, teda Američany, no, že my taky hlavně demokraticky liberálně nastavenými, ale je nenáviděn Iránci, to znamená, na něho byla vypsána odměna $80 milionů za hlavu Donalda Trumpa, za jeho zabití. To znamená, to je 80 milionů. A on je teď vlastně ten nejhorší a úplně ten prostě má nasazenou psí hlavu a tak dále, a tak dále, a na něho křičí, že rozpoutal válku. A ano, on ten úder nařídil. On ten úder nařídil. A proč ho nařídil? Teď otázka, proč nařídil ten úder? No, protože mu zavolal Benjamin Netanyahu. Benji mu zavolal. A Trump musel ten úder na Sulejmányho udělat. On mu nemohl říct ne. To znamená znovu, že procesy řízení v Izraeli, Izrael dá povel, ale americký voják si ruce odkryve čpí a ušpí. To je právě ten proces tohoto, řekněme, jakoby neuchopitelného a nepochopitelného řízení na Blízkém východě, kde Američani mají nasazenou hlavu, protože oni musí zabíjet na povel amerického prezidenta, který ovšem bere instrukce od Benjamina Netanyahu. A vy se potom jako divíte, proč ti Iránci a Arabové a muslimové tak nenávidí, takovým způsobem nenávidí Izrael. No, oni nejsou debilové. Oni ví, že americký prezident je loutkou izraelského premiéra. Tam se to totiž může říkat v islámských zemích. Tam se to netají. Tam se to může říkat. Jo? Takže přesně je vymalováno. Takže Trump ještě naposledy, ještě jednou zablokoval vypuknutí války s Iránem. Ještě jednou. Ale obávám se, že už naposledy, dámy a pánové. Už naposledy zablokoval vypuknutí války s Iránem. Protože jestliže to projde, jestliže mu vezmou status vrchního velitele ozbrojených sil, je konec. Příští eskalace už se nezastaví. To znamená, z tohoto důvodu vidíte, že všechno, co se teď momentálně děje okolo Iránu, se děje kvůli Izraeli a jeho budování velkého Izraele. No a ještě jedno vysvětlení, které je důležité, to je zásadní a klíčové. Proč myslíte, že jednotlivé zednářské lóže, zednáři, to znamená manažeři procesu globálního řízení, proč mají ve znaku úhelník a kružítko jako stavitel, architekt? No, protože oni něco budují. No a co budují zednářské lóže? Oni staví nějaké baráky? Ne. To kružítko a i ten úhelník nemá, a ta zástěra zednářská nebo zednická s tím M, to znamená masonry, zednářství, ta není od toho, že oni by někam chodili s lžící a maltou a někde něco opravdu jako stavili, nějaké baráky. Ne, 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 to je symbol. Zednářství je symbolem budování. A budování čeho? Budování světového nového řádu. Samozřejmě pod sionistickým řízením. To znamená, nový světový řád je budován manažéry globalizace, což jsou zednáři a jednotlivé zednářské lože. Oni jsou ti dělníci, ti manažéři procesu řízení, to znamená ti úplně jakoby na spodní části onoho budování, onoho, řekněme, chrámu světového řízení, oni pomáhají v jednotlivých zemích budovat tuto světovou vládu. To znamená, to je takové to virtuální budování oné světové vlády,
které bude mít centrum v Izraeli. A jestli to centrum se stane s Jeruzalémem hlavním městem celého světa a Izrael bude hlavní zemí celého světa, a nebo jestli toto všechno, ten Izrael i Jeruzalém, se takzvaně evaporuje, úplně se vypaří během obrovské velké války, v talmudickém proroctví bude zničena země judská a Bůh se stoupí na úpatí chrámové hory a udělí vlastnický titul, právo vlastníka nad celou planetou národu židů, tak o tom se rozhoduje v této válce, takzvané válce mezi židy a židy. To znamená, že celé to neštěstí, které teď vlastně sledujeme v oblasti Blízkého východu, v oblasti Íránu, v oblasti Iráku, je jenom jednou z válečných epizod, která má přímou souvislost s tím, jak se buduje nový babylonský chrám takzvaného Nového Jeruzaléma. To znamená, to je to děsivý proces a znovu Donald Trump, když vidíte jeho tvář, vidíte jeho obličej a vidíte, že hrozí vypuknutí války, hrozí, že začnou létat rakety a Trump se postaví na tiskové konference a řekne, uvalujeme na Irán další sankce, tak je to to, co jediné nás zachraňuje od třetí světové války. To jediné, co nás zachraňuje. A protože oni chtěli moc tuto válku sionistů. Moc oni usilovali válku s Irákem. Opravdu moc. Protože když takzvaně bylo dopomoženo tomu a Trump dostal příkaz a musel provést, kdyby nedostal. Víte, co by se stalo, kdyby Trump nedal příkaz k odstavení Sulejmány? No, má před volbama Donald Trump. A má impeachment stále probíhající v kongresu. Víte, co by se stalo? Izraelští bratři by způsobili, že Trump by byl odstaven. A nejenom Trump, celá jeho rodina. Takže obětovali Sulejmáního, by zavolal, Donny zařídil, Donny provedl, ale jednu věc už neprovedl. Neprovedl rozpoutání války s Iránem. A to se neodpouští. A proto bylo rozhodnuto, že bude zbaven statusu vrchního velitele ozbrojených sil. A proto se nově ukazuje, že se k tomu přihlásí někteří republikáni, kteří k tomu takzvaně zvednou také ruku. Ve chvíli, kdy bude o tomto rozhodovat americký kongres, jak znovu říkám, pánbu s námi a zlé pryč, protože v tom okamžiku chasidé, chasičtí, ztratí kontrolu nad procesy ve Spojených státech. Tom okamžitě. A pozor, může dojít k tomu, že když uvidí, že ztratili kontrolní mechanismus nad zadržováním americké armády v pozici amerického prezidenta, to znamená, když Trump ztratí pozici vrchního velitele, může se stát, že chasidé si řeknou, pro nás Trump už nemá hodnotu. A nebudou ho už podporovat v nových volbách tento rok na podzim. Pozor, k tomu opravdu může dojít. To znamená, hraje se o hodně. Opravdu o hodně. O světovou bezpečnost, o zažehnání třetí světové války, hraje se i o Donalda Trumpa jako takového a hlavně o to, kdo převezme pravomoce vrchního velitele po něm. Pokud to bude nějaký výbor nebo to bude americký kongres, tak já říkám pánbu s námi a zlé pryč, protože tam budou rozhodovat už jenom ti nejtvrdší jestřáby. V kongresu jenom ti nejtvrdší jestřáby budou rozhodovat o tom, na koho a proti komu bude použita americká armáda. Už to nebude o tom, že někdo bude něco moderovat, že se místo války budou uvalovat sankce, které se jim nelíbí, které, protože nefungují. Takže takovýhle proces vlastně proběhl
nejenom vlastně na Blízkém východě, nejenom v Iráku a v Iránu, ale především má velký přesah do Spojených států a znovu přesah na Izrael. Takhle třeba se na to dívat a já doufám, že příští a následující dny ukážou nějaký další průběh. Každopádně nebude to vůbec žádný průběh, který by byl radostný. Budou se hledat další záminky. A já vám řeknu jednu věc. Protože Iránci vypsali odměny nejenom na Trumpa, ale na americké představitele a tak dále, a tak dále. Oni budou o to usilovat tak o tu válku s Iránem, že oni klidně nějakého toho amerického představitele si odstraní třeba i sami. Aby se ukázalo, jakože to hodí na Izrael, na Irán. Aby ta válka s Iránem nakonec byla. Nic bych za to nedal, že i s takovou variantou oni v zoufalství už můžou počítat, že kdyby tam byla nějaká velká, vysoká oběť z řad amerických občanů nebo dokonce vojáků, generálů, takže by to bylo důvodem pro vyhlášení války Iránu. Té války, kterou sionisté tak moc chtějí. Protože ve chvíli, kdy bude rozhodování o válkách ležet už nikoliv na americkém prezidentovi jako vrchním veliteli ozbrojených sil, ale bude to čistě na kongresu, který je ovládán neokony a válečnými jestřáby, v tom okamžiku to bude průchozí. V tom okamžiku bych měl opravdu velké obavy. Takže takhle bych to ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, no a možná se pustíme ještě do jednoho tématu. Já teď VK horko těžko uvažuji, do jakého tématu bychom se mohli pustit, protože těch témat je poměrně mnoho a nevím, jakému z nich bys přičetl prioritu, tak to možná nechám na tobě, co by si vybral jako věc, které bychom se měli věnovat v následujících už necelých 20 minutách nebo čtvrt hodině, protože přece jenom je to nedostatek času nebo krátký čas pro začetí nějakého obrovského velkého tématu s větším přesahem, ale zase je to dost času. Tak co by si myslel, že bychom mohli ještě probrat do 21. hodiny? Vnitrostátní záležitost nebo geopolitickou? No, co by se dalo probrat? Já bych probral právě tu tiskovou konferenci Roberta Fica, protože ta je zásadně důležitá. Zazněly na ní zásadní a neuvěřitelné informace. Video máte v novém článku na Aeronetu a já vám doporučuji, abyste si to video opravdu jako zhlédli a zaposlouchali se do toho, co říká Robert Fico. To je prostě úplně tiskovka jako z jiného světa a věci, které tam zaznívají, jsou naprosto jakoby vystřižené z pořadu alternativy. Doslova. Robert Fico totiž na této tiskovce řekl, že Spojené státy zavražděním Kásima Sulejmáního porušili brutálně a hrubě mezinárodní právo. A on tam klade řečnickou otázku. Jak je možné, že když poruší mezinárodní právo nějaká jiná země, například Rusko, že jo, obsazení Krymu a tak dále, samozřejmě, že to je s tím přesahem, s tím geopolitickým, že tam bylo referendum a tak dále, ale bylo to označeno jako, že to bylo v rozporu s mezinárodním právem, tak sankce ze strany Spojených států Evropské unie přišly de facto okamžitě, během několika dnů. Ale když mezinárodní právo poruší Spojené státy, tak Robert Fico řekl, žádné sankce se nekonají. A nikdo si ani netroufne nějaké sankce uvalit. Že nikdo ani náznakem nezváží uvalení sankcí, protože si to vůbec nikdo nedovolí. Všichni mají ze Spojených států strach. Tam uvádí Robert Fitz. To znamená, on popisuje ten současný stav, který jako, o kterým my můžeme mluvit na alternativě. A on o tom hovoří normálně na tiskové konferenci s úplně vyjevenými slovenskými novináři. A to není všechno. On zabrousil do tématu Kosova. To znamená, že jeho vláda, tehdy v roce 2007, myslím, že to bylo, neuznala samostatnost Kosova a
Bylo to kvůli tomu, že to bylo v rozporu s mezinárodním právem. A právě v rozporu s mezinárodním právem je i současné chování amerických partnerů, například v Iráku, kde zavraždili Kasima Sulejmáního, druhého nejmocnějšího muže v Iránu. A teď on se tam ptá, má tam další řečnickou otázku a ptá se, že co by se asi tak stalo, nebo co by se odehrálo, kdyby například druhý nejvyšší americký představitel přijel na návštěvu Blízkého východu a tam by Irán tohoto představitele zabil a zavraždil. Udělal by tudíž totéž, co udělali Američané teď iránskému generálu. Jaká reakce by se asi strala? Ptá se tam řečnicky, v té řečnické poloze, Robert Fitz. No, to je přesně ta správná otázka. To znamená, je to akt mezinárodního terorismu. Okamžitě Irán by byl označen za teroristický stát, za rozpoutání války a tak dále a tak dále. Vidíte? Bylo by to naprosto jasné, bylo by to nespochybnitelné. Ale když tento čin provedou Spojené státy, je ticho po pěšině a snad s výjimkou několika pár politiků, jako je právě Robert Fico, nebo v České republice, pokud jsem dobře zaregistroval Karel Schwarzenberg, zaregistroval jsem, myslím, i pana Zahorálka. To znamená, kromě několika málo politiků, všichni se tak jako staví jako dozadu, nechtějí se k tomu vyjadřovat, anebo dokonce to podpoří, jako Andrej Babiš. To je zase případ. Sám pro sebe. Proč on to tak dělá? No, samozřejmě kauza Agrofert, kauza Čapí hnízdo, sioniste, samozřejmě dotace, Agrofert, všechno, Evropa, on musí prostě takzvaně držet liny, držet lajnu, on neví, kam dřív si prostě sednout, to by bylo se na další téma, já už to ani nekomentuju, to už je úplně úsměvný, ale každopádně, možná jste si všimli, že minister zahraničí pan Petříček, český ministr zahraničí, že měl setkání se saudsko-arabským velvyslancem v Praze a řešili situaci na Blízkém východě. No, dámy a pánové, co asi tak mohlo ministr Petříček řešit se saudsko-arabským velvyslancem? Co tam asi tak si mezi sebou mohli říkat? Zástupce Mahrálu jedná se zástupcem saudsko-arabského chazariátu. Jo, to je asi taková ta otázka pro zvídavé. No samozřejmě řešili situaci a případ, kdy Spojené státy rozpoutají válku s Iránem. Samozřejmě, to je naprosto jasné. A tahle ta válka by se dotkla především řekněme těch zásadních věcí, které mají hodně společného s migrací. No, jistě víte, že jak i tady v Německu, tak vlastně i v celé Evropě zajišťují migraci, nebo do Evropy zajišťují migraci lodě a lodičky a pašeráci, kteří jsou placení z takzvaných peněz velkých neziskovek a do těch neziskovek sype peníze George Soros a různé nadnárodní fondy a když jdeme po těch stopách, tak se dostaneme k Rothschildově bance, Rothschild Bank a no zkrátka dostaneme se do Londýna, do Velké Británie. A to znamená Rothschildové financují proces nasunování migrantů, uprchlíků a jmenovitě Afričanů a Arabů, obecně islámu, do Evropy. Jenže to je jenom jedna část tohoto příběhu. A druhá část je, kdo zajišťuje budování takzvaných arabských, islámských nebo muslimských obcí v jednotlivých městech, v jednotlivých státech, v jednotlivých zemích. Když se podíváte, kdo to zajišťuje, kdo posunuje kádry na budování těchto obcí, tak to jsou všechno vybrané rodiny takzvaných skautů, které pocházejí ze Saudské Arábie. To znamená proces osidlování, takový trestní označení, přece Evropa je osídlená, ne? Ale ne. Arabové tomu říkají proces osidlování. To jenom, abyste viděli, jak oni se dívají na evropský prostor. Že je neobydlen.
že je takzvaně může být zabrán proces osidlování. A oni financují výstavby muslimských obcí v jednotlivých městech, v jednotlivých regionech, modlitebe, jednotlivých o něch můžeme to říkat mešit, těch modliteben. Nejprve jsou to jenom modlitebny, potom jsou to mešity v pozdější fázi. A zajišťují vlastně ukotvení onoho ideologického procesu řízení. To znamená, provádějí to, co by prováděli například misionáři, křesťanští na konci středověku v jeho amerických zemích. To znamená stejný proces. Oni přijdou, oni mají peníze španělského krále, mají peníze samozřejmě církevně, že jo, je to zaštítěné španělskou církví. Oni přijdou a oni první, co udělají, když tam přijdou, tak kdo zajistí, ještě takto, kdo zajistí přesun těch misionářů do té Jižní Ameriky? To je podobný proces. To byly peníze krále. Královské lodě, dámy a pánové. Peníze krále. No ale kdo zajišťoval výstavby těch jednotlivých kostelů v Jižní Americe a tak dále? No to už byly peníze církve. To bylo jiné. To znamená peníze církve. A oni tam přišli a oni vlastně postavili nejprve chrám, postavili kostel, kostelík a začali převracet, obracet na víru. To je proces ideologické výchovy. Nebo můžete říkat převýchovy, konvertování obyvatelstva. To znamená, křesťanská historie má s tímto zkušenost. Jenže už to bylo dlouho a navíc probíhalo to na jiných kontinentech. Evropané tedy o těchto procesech osidlování neví z hola nic. A vůbec to ani nezažil. To zažili jiné národy, třeba v Jižní Americe. Proto například v Bolívii, v Kolumbii, ve Venezuele má tak velkou pověst Bolívar jako hrdina, který vlastně osvobodil španělské nadvlády tento prostor a tak dále, a tak dále. To bylo na jinou diskuzi. Ale co je důležité, že Saudská Arábie a královská rodina saudská, která je samozřejmě chazarská, to jsou Chazaři, to jsou, můžeme říkat, no, Židé, že jo, ale Chazaři, ne pokrevní linie, ale Chazaři. Celá, kompletně celá saudsko-arabská rodina. Takže oni vlastně zakládají tyhle ty modlitebny stejně jako tehdy křesťané, když osidlovali jiné kontinenty a takzvaně převáděli a konvertovali tamní dnes na bohy a pohany na víru. No a tohle to teď momentálně dělá Saudská Arábie v Evropě. No vidíte, a kádr, nebo ne kádr, spíš. Nebudu ani nějak konkretizovat, řekněme, ono nastavení různých těch takových těch sluhů a diletantů a tak dále, ale vidíte, ministr Petříček je na jednání s saudsko-arabským velvyslancem, pěkně se mu tam pokloní, jsem viděl fotografii, to je strašný, ale to je na jinou věc, na jinou diskuzi, a oni jednají, jako co se bude dít. To znamená, když začne válka, dámy a pánové, s Iránem, tak otázka číslo jedna pro hloupé, naivní. Co se stane s obyvatelstvem? 100 milionů lidí žije v Iránu. Skoro 100 milionů. Dámy a pánové. Co se s nima asi tak stane, s těmi lidmi v tom válečném Iránu? No, nastane obrovská migrační vlna, kterou svět, tento svět ještě neviděl. Obrovská perská migrační vlna. No a nebudeme si hrát na blbé, budeme si hrát na chytré nebo na inteligentní lidi a zeptáme se, kam asi tak budou prchat. Budou prchat přes moře k americkým bratřím? No, asi ne. Budou prchat samozřejmě směrem na západ. Budou prchat směrem do Turecka, budou prchat směrem západním oblastem, no a budou směřovat do Evropy. No a myslíte si, že tito kádři neví, co se chystá? Když právě dneska probíhá proces v americkém kongresu o tom, že seberou americkému prezidentovi kontrolu v kongresu nad americkou armádou?
Takže připravují se na obrovskou migrační krizi? Řekne člověk, který je naivní, který tomu nerozumí, řekne, oni se chystají na obrovskou migrační krizi, až vypukne válka v Iránu. I ten naivní člověk řekne. No a já mu řeknu, no, to si to trefil teda úplně přesně. To je přesně ono. To znamená, jakou roli bude mít Saúdská Arábie v této válce? Jakým způsobem budou probíhat procesy islamizace a osidlování islámským etnikem nebo Araby v Evropě v době vypuknutí války? Jak to bude s tou Českou republikou? Zeptá se pan Petříček, arabského místodržitele v Praze. Zeptá se, jak to bude s náma? No, myslíte si, že to je vyloučené? Že v téhleté chvíli oni nemají jasno, jak co bude? No, dámy a pánové, nejste snad tak naivní. Pamatujete si, doufám, co jsme tady probírali v první hodině. Proč myslíte, že chtějí českým občanům vzít právo přístupu ke zbraním? A ne, ani ne tak přístupu ke zbraním. Právo k tomu, aby s tou zbraní mohli odejít ze střelnice a bránit vlastní dom. Chtějí jim zakázat, aby tu zbraň, abyste z té střelnice, kde vám to ještě jako dovolí, tak abyste s ní mohli odejít s tou zbraní a chránit vlastní barák, vlastní ulici, vlastní hranici. Tohleto vám Hamáčkův a ostatních poslanců návrh v novém zákoně chce zabránit. No, chápete, co to je? No, dámy a pánové, to jsou střípky mozaiky. To znamená zákon, zákon zamezující domobrany, zákon, který omezuje strážníkům aktivizace v takzvaně vlasteneckých skupinách. Pan Petříček se sejde s velvyslancem saudsko-arabským, hrozí vypuknutí války s Iránem, americký kongres chce sebrat Trumpovi status a funkci vrchního velitele ozbrojených sil, létají rakety a Benji volá americkému prezidentovi, aby provedl zavraždění druhého nejvyššího člověka v Iránu, generála Kasima Sulejmana. Co to je? No, to jsou jednotlivé obrázky, které, nebo dílky mozaiky, které, když si dáte dohromady, tak tvoří jeden celý kompletně nádherně vyobrazený obraz. Všechno to do sebe dokonale zapadá. To znamená, nemůžete budovat islamizaci Evropy, jestliže domácí obyvatelstvo bude ozbrojeno. Chápete? Proč Evropská unie zpřísňuje zbraňové zákony? Chápete, proč nechtějí, aby lidé v České republice mohli se zbraněma bránit svůj životní prostor? Proč se tam uvalují 200-tisícové pokuty za to, když někdo bude vytvářet spolek ozbrojených lidí se společnou ideologií obrany národa, obrany majetku, obrany životního prostoru a budou mít systém polovojenského velení, to znamená, budou si říkat, jaké mají úkoly, rozkazy, příkazy, to znamená, když budou mít tyto charakteristické prvky, tak každý z nich dostane pokutu 200 tisíc korun. A ještě jedna věc je tam zajímavá. Oni mají takový strach z lidu, z naštvání lidu, z prozření lidu, tito poslanci, zástupci, že oni tam pro jistotu nedali trestní rovinu, že by lidem za to hrozilo odnětí svobody. To se neodvážili do toho zákona dát. To je vidět, to se neodvážili. Ale dali tam mastnou tučnou pokutu 200 tisíc korun pro každého, kdo bude jakoby usvědčen z toho, že je členem nějakého ozbrojeného spolku, který se pohybuje v jiném prostoru, než je střelnice. Na střelnici si můžete vytvářet spolky, kolik spolku, kolik chcete. Já jsem si poslechl jenom záznam. Dostal jsem odkaz na jedno nejmenované rádio, kde pan zástupce jednoho nejmenovaného spolku vojáků ve výslužbě takzvaně dementoval některé
informace ohledně zákazu těchto domobran. Já to nebudu komentovat. Tady přece nikdo se nemluví, nebaví o lidech ve výsluze, o lidech, kteří jsou v záloze. To nemá přece s vojenskýma zálohama, to je to zákon nic společného. Tady nemluvíme o zálohách, mluvíme o domobraně. To je jako když někdo řekne, já nevím, my se chceme tady bavit o tom, jak někdo mluví prostě, co jsou to hodinky a jiný řeší, co jsou to holinky. Prostě spolu vůbec nesouvisí. Ti, kteří jsou v záloze, vojáci v záloze, mají nějaký záložní status, tak v případě ohrožení republiky podléhají vojenské moci. To snad doufám všichni víte, komu podléhají záložáci v případě války. To znamená, vojenská správa pošle rozkazy a tak dále a tak dále. To znamená, o tom se vůbec nebavíme. To je úplně mimo mísu. Totálně. Proto já se k tomu ani nechci vyjadřovat. Já říkám na některých rádiích, prostě chodí pořady, který vůbec ani není možný tohleto. Ale chápete, domobrana je něco úplně jiného. Domobrana jsou civilisté. Civilní obyvatelstvo, které má polovojenské vedení. To znamená, jsou to civilisté, kteří mají nějaký základní vojenský výcvik pod dozorem nějakého odborníka. To znamená, civilista, civil, dostane základní nalivárnu, dostane základní průpravu, dostane zbraň, dostane uniformu a podléhá v rámci té domobrany systému vedení a velení, které má vojenský charakter, ale jedná se o charakter polovojenský, paramilitary. O tom se bavíme, o tom je domobrana. Domobrana není o zálohách, o vojenských záložnících, pro boha. Já nevím, jestli jsme jako u blbej hněda na dvorku, kde lidé neznají základní pojmy, názvosloví, pojmosloví, ale já se k tomu hru nebudu vyjadřovat, to, aby jsme zase tady to, že někdo něco povídal. Každopádně, vy si musíte dávat pozor, jaká rádia posloucháte, dámy a pánové. U některých prostě rádií si jakoby připadáte, jako když si pustíte, já nevím, českou televizi a je to jenom jiná forma. Jo. No, ale to je samozřejmě na vás, to nikdo vám nemůže radit, samozřejmě si poslouchejte, co chcete, každopádně, když máte nějaká fakta, tak se nad těmi fakty zamyslete, probo. A já věřím, že většina našich posluchačů se zamýšlí nad těmi věcmi. To znamená, jdou někam, přečtou si ten článek a zamyslí se, doufám, že nejsou všichni postiženi nějakou formou dyslexie, že by nechápali a nerozuměli psanému textu. To znamená přečíst si ty informace, dát si to do vztahu, dát si to do souvislosti a sám člověk si udělá představu o tom, jestli tady ten článek přináší nějaké rozumné informace, nebo je to úplný blábol, nebo to, co zaznívá na daném rádiu, jestli to dává smysl, dává to souvislost, to znamená udělat si vlastní představu. Nestavět se do těch pozicí, že on to řekl Tomio. A protože to řekl Tomio, tak je to pravda. Nebo on to řekl tenhle ten politik, tak je to pravda. Nebo oni to řekli na té televizi, tak je to pravda. Nebo to řekli na tom rádiu, tak je to pravda. Prosím vás, na tady to snad. Tohleto třeba můžou takhle uvažovat třeba příznivci Milionu chvilek. Řekl to Mikuláš Minář, tak je to pravda. Jo, tak třeba oni. Já doufám, že na alternativě tohle snad se tady tím neřídíte, že kdo to řekl. To znamená, chápete, vy musíte především používat vlastní hlavu a mít vlastní, aspoň elementární analytické schopnosti porozumět nějakému politickému textu. I třeba právnímu textu, když nerozumíte, obrátit se na právníka, aby právník to nějak vyložil a tak dále a tak dále. Ale ve chvíli, kdy jasně a zřetelně vidíte podpisy poslanců KSČM a SPD pod návrhy, které jsou naprosto totálně a brutálně protinárodní, protivlastenecké, proti domobrané, abych tak řekl, no tak to něco ukazuje samozřejmě. A vy sami jako voliči, pakliže jste voliči tady těch stran, si z toho musíte sami doma vyvodit důsledky sami. To vám nikdo nemůže radit. To znamená, my pouze o tom přinášíme
nepříjemné informace, abyste o tom věděli, že se to děje, abyste nežili v tupé iluzi, že všechno je zalité sluníčkem. Pokud chcete sluníčkové informace, tak běžte na demonstraci milionů chvilek. Nechte si tam rozdávat ty praporky a ty sluníčka. Bude vám dobře, takzvaně. No, pokud chcete takovýhle život, to znamená ve lži. My pouze přinášíme fakta, která jsou mnohdy nepříjemná, analyzujeme, rozebíráme, oni nám za to nadávají, vyhrožují, nenávidí nás a to je všechno, čeho se dočkáváme. S výjimkou teda hodných, milých, příjemných, pozorných a já říkám i štědrých lidí, kteří nám pomáhají, kteří nás podporují, kteří nás poslouchají, kteří nás čtou. S výjimkou těchto lidí samozřejmě. A pro ně děláme tuto práci. My se nesnažíme ovlivňovat, já nevím, nějaké miliony lidí, někde nějaké mainstreamy a tak dále. To znamená probouzet lidi, předávat jim informace a když jim přineseme dobrou informaci, ať už tedy v rámci článku našeho vysílání nebo nějaké knížky a přinese jim to něco k rozvinutí jejich, řekněme, pohledu, jejich informací nebo jejich informací, pomůže to třeba i jejich rodině, tak jsme za to velice rádi. Každopádně já bych tady to téma ukončil, předám ti slovo, Vítku, pustíme si jednu přestávku, nebo ne přestávku, už to taky přeskakuje, pustíme si jednu písničku nebo dvě, 6-7 minut, tak zhruba, jo, potřebuju takzvaně si oddychnout a pustili bychom se potom hned do telefonických dotazů. Určitě, VK, dáme si jednu, pustíme si jednu přeskáčku a přestávku a všechno dohromady s písničkou, není problém. Tak, Martine, jdeme na to. Dobře, dobře, ať to slyší. Tak, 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 dámy a pánové, dobrý večer. Vítejte ve třetí hodině, už máme tedy hodinku pochovu před sebou. A já se zeptám, jestli naši dva protagonisté jsou na chystání, Vítek a pan VK. A zeptám se i teď, ať už mě uslyší, teď by mě měli slyšet. Tak, jak jsme na tom? Ano, slyšíme tě, já jsem za bukem, Martine. Výborně se slyšíme, výborně. Výborně, super. Takže telefonní číslo do kadaňského studia je připraveno vždy stejné 720 739 492, dámy a pánové. Takže jste... A hele, už někdo... Svolní, takže já ho beru. Halo, halo, dobrý večer, svobodný vysílač, můžete? Dobrý večer, já posluchačka Anna. Dobrý večer, ano. Já bych chtěla pana VK zeptat, jestli by mohl popsat fungování osobních EEG projektorů, které popisujete své první knize. No, dobře, děkujeme. Naslyšenou. Tak. No, já děkuju. Halo, slyším ano, se. Ano, teď tam bylo nějaký prasknutí nebo cinknutí. To bylo jenom položení telefonu v PK, v pohodě. Jo, a to byla strašná rána, mě to úplně vlítlo. Zvuk, dobře, dobře. Jo, slyšel jsem, sice to byl takový zatlumený, ale asi jsem slyšel dobře, na co se paní ptala. Popis toho zařízení, složitost toho zařízení. Ta projekce, ten projektor je součástí určitých, řekněme, jak by se to dalo nazvat, vztahu, kdy máte, to se velice těžko vysvětluje, způsob, řekněme, onoho mentálního propojení na tato zařízení.
bez pochopení, řekněme, otázek, které se vlastně týkají fyziky. A já se obávám, že někdo si představuje jako projekci nebo projektor jako nějaké zařízení, které si člověk nějak jako oplékne na sebe, předpokládám, asi tak si to představuje někdo, nebo prostě nějaký udělátko, který si jako nasadíte na ucho, nebo na hlavu, nebo nějakou helmu na hlavu a takzvaně zahájíte projekci. Ne, to vůbec, to si nerozumíme. To si potom nerozumíme vůbec, co je to ona projekce, ani co je toto zařízení, technologické zařízení. To technologické zařízení se skládá z emitéru, které vyvolává určitou frekvenci. Ty frekvence vám otevřou mozek, nebo řekněme určité frekvence v mozku. Vy se napojíte na prostor unitárního pole a dokážete vidět určité vize. Otevírání toho mozku je neskutečně bolestivé. To znamená, bez onoho zasvěcení na jednotlivých stupních, kapitola 1, první stupeň, kapitola 2, druhý stupeň, kapitola 3, nedokážete v podstatě se připojit na to zařízení. Já nemám ani dovoleno o tom zařízení nějak blíže mluvit. Nedostal jsem ani k němu přístup nějak jako definitivně, že bych ho měl ve svém vlastnictví doma, jo, dokonce. To ne, to v žádném případě. Ale já snažím jenom využívat ty poznatky, které získávám díky tomuto, k nějakému otevírání očí, otevírání obzoru. A proto se tak úzkostlivě bráním tomu, a protože dostávám neustále mnoho e-mailů, kde lidé chtějí, abych někde o tom napsal, nebo abych o tom mluvil. To znamená, jak je to prostě s různými věcmi, s různými entitami, s různými démony a tak dále, démonologie a tak dále a tak dále. Já říkám, právě kvůli tomu o tomto já nechci hovořit, protože lidé by se přivedli, no, zničili bys, zlikvidovali bys. Je to situace, kdy se za každou cenu chcete podívat dovnitř do jaderného reaktoru, jak to tam vypadá. Kdokoliv se podívá do jaderného reaktoru, do několika minut zemře. Dostane takovou dávku záření, že umírá. A umírá kvůli zvědavosti. Chce vidět, co je uvnitř. A proto kdokoliv začne experimentovat, začne zjišťovat, chce se dostat na nějaké vyšší levely, než na které je jeho mozek schopný se adaptovat, skončí v lepším případě v ústavu pro choromyslné, to znamená, skončí na psychiatrii, zešílí, zblázní se, jeho mozek to nepobere, a nebo, a to je daleko horší situace, je posednutý nějakou entitou, která unikne z tohoto unitárního prostoru, z onoho nerozměrného single prostoru, unikne do, řekněme, do našeho trojrozměrného světa. Protože jestli to zařízení něco dělá, tak ruší bariéry mezi prostory. To je snad věc, kterou můžu odhalit. Není rozdíl mezi unitárním prostorem, dvojrozměrným, trojrozměrným, čtyřrozměrným, naprosto žádný. Rozdíl tam není. Všechny jsou splynuté v jedno. Vidíte realitu, vidíte podstatu, vidíte minulost, vidíte budoucnost, vidíte vlastní pocity, vidíte myšlenky, které jsou zhmotněné, vidíte další věci, vidíte myšlenky cizích lidí, vidíte jejich minulost, jejich příbuzných a tak dále. To znamená, tyto projekční nástroje jsou daleko za hranou toho, o čem bychom tady my mohli hovořit. A opravdu, já vás jenom prosím, nesnažte se pro Boha experimentovat, nehledejte žádné domácími pokusy nebo nějakými chemickými přípravky se snažit prostě si stimulovat, já nevím, mozek nebo různý experimentátoři a tak dále, protože si ublížíte, poškodíte se, nedokážete manažovat tento proces a stanete se obětí. Buď obětí sebe samého, to znamená, skončíte někde na psychiatrii, anebo vás posedne nějaká entita, nějaký démo. To znamená, takzvaně se na vás přichytí, sedne si vám okolo krku, částečně do vás jako vroste. Část jeho těla se propojí s vámi a zezad vám trčí jeho hlava.
jo? Nebo ze předu, nebo z ruky vám trčí jeho hlava. To znamená, není s vámi splynutý dokonale, protože nemůže s vámi splynout dokonale taková entita. To se potom projevuje tím, že máte prostě stavy, kdy se mění vaše nálady, máte stavy úzkosti, depresí, potom najednou stavy euforie, nastávají schizofrenní stavy, slyšíte najednou cizí hlas, který vám něco přikazuje, dáváte to do souvislosti se schizofrenií, lékaři vám dávají něco na uklidnění. Vy zkrátka komunikujete s tou přirostlou entitou způsobem, že ona se více a více ladí na vaši tělesnou frekvenci. Trvá to většinou půl roku, po posednutí, vy začne vrůstat do vašeho frekvenčního spektra a vy začnete slyšet, co ona vám říká. Protože se jedná o entitu z unitárního prostoru, tak ona vás dožene k šílenství, aby vaše vlastní, řekněme, entita opustila tělesnou schránku, přesunula se do unitáru, aby tento útočník mohl obsadit celé vaše tělo jenom pro sebe. Což je jakoby jediný způsob, protože jinak ani v takové fázi už nelze tento, nebo řekněme, tuto entitu, sukubus, nelze vyhnat z vašeho těla ani vynikajícím exorcistou, jestliže tato entita je vrostlá do frekvence vašeho těla už takto hluboko, takto dlouho. Proto já ani nevím, jestli bylo správné dávat nějaké informace do té knihy, nebo ta kapitola 6 je totiž důležitá pro budoucnost naší planety. Já jsem to viděl jako velmi důležité, že musí ta informace jít. To jsem viděl vlastně i jako v té fyzické podobě, že ta informace je venku a že je důležitá a bude mít pozitivní efekt na procesy, které přijdou. To znamená, proto jsem tu kapitolu 6 napsal, proto je to důležité, ale jsou tam takové obavy z toho, prostě, že lidé budou prostě pátrat a snažit se prostě experimentovat na vlastní kůži o věcech, o kterých vůbec nic netuší. To je jako kdybyste... Ale... Taká lidi hrozně volají, jo? Lidi hrozně Já vím, že volají, jenže pokud se pokládají takovéhle těžké otázky, já nechci na ně odpovědět tak, že řeknu, nic vám neřeknu, nebo to mluvit nebudu. To by asi nebylo jako správné, nebo nebylo by to slušné. Každopádně takhle dlouze to vysvětlu kvůli tomu, aby lidé pochopili, že některé věci se nepíšou, nesmí se psát, nesmí se o nich informovat. A buďte rádi, že máte zdravé děti, buďte rádi, že máte rodinu, buďte rádi, že jste v prostoru, který dokážete kontrolovat a nesnažte se za každou cenu zajímat o věci, na které nejste připraveni, pakliže nemáte velmi hluboké, důkladné a velmi odborné zasvěcení, protože to by dopadlo velice špatně. Opravdu. Znám v svém okolí dva případy, kde v jednom případě to skončilo hodně špatně, ve druhém případě je ta osoba momentálně v ústavu. Takže takhle bych to ukončil, dal bych postul dalšímu volajícímu, pokud máme tedy někdo. Máme. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, posluchačka z Arizony. Já bych se chcela spýtať, a všetkých vás pozdravím samozřejmě, chcela bych se spýtať, tí ľudia, čo usilujú o vyvolanie tretej svetovej vojny, ja som podľa vašich kníh dostala dojem, že ešte nie sú ukončené procesy, kde môžu ísť ľudia nahore alebo nadol. Tak je boja sa, že umrú v tej vojne, nemajú žiaden pod seba zachovy, alebo ako to vlastne, mohli by ste mi vysvetliť, či sa toho neboja, že sa im niečo stane, tomu nerozumiem. Ďakujem, dopočujte. Dobře, ďakujeme. Děkuji. No, co se týče jako lidstva, to znamená, že je taková představa, že lidstvo se nějakým způsobem vyvíjí, to znamená, že jako úrovňově, myšlenkově se někam posunuje. Jo, taková je představa. To znamená, někdo si řekne, před 500 lety byla společnost vyvinutá znalostně.
méně než je dnes a před tisíci lety byla rozvinutá ještě méně a tak dále, a tak dále. Znamená, tomuhle tomu se říká takzvaný progresivistický pohled na vývoj světa, nebo také takzvaně progresivistický světonázor. Problém s progresivistickým světonázorem je ten, že je úplně špatný. Společnost se nevyvíjí ve smyslu znalostně vědomého ve stejné rychlosti, jako je mentální dospívání. Můžete létat na měsíc, můžete létat na jiné galaxie, můžete mít technologii, která bude přesunovat světy, můžete mít antigravitační zařízení, můžete ovládat prostor, čas. A stejně pořád na mentální úrovni budete jako lidoop. Protože, řekněme, znalosti, to, co je takzvaně nastudováno, slouží pouze k jedné jediné věci. Otevírání obzoru vědomí. A jak otevřete obzory vědomí? No, podle toho, co čtete. Jaké informace přijímat. Když budete číst věci, které se týkají vaření, čistě jenom vaření, tak své vědomí naladíte na frekvenci kuchaře. Jenom tím, že čtete pořád o vaření. Čím víc čtete o vaření, naladíte se na frekvenci kuchaře. Jako kdybyste byli kuchaři, když třeba kuchařem nebyli, nebo kuchařku, ale naladíte se na frekvenci kuchaře. A nemusíte proto dělat vůbec nic, jenom si čtete ty knihy, ladíte se na frekvenci uchtíka. Když si čtete věci o, řekněme, válečnictví, o válkách, vojevůdcích, válečných plánech, když studujete West Point, když studujete válku jako takovou, stávají se z vás válečníci jenom kvůli tomu, že to čtete. Jenom kvůli tomu, že to studujete. Jenom kvůli tomu, že ladíte své vědomí do válečnictví. No a co se týče Spojených států, co se týče amerických generálů, tak to je kultura, která je založená na válce. Celý americký průmysl, mluvili jsme o tom minulý nebo předminulý týden, je nastavený jenom na dvě odvětví, které takzvaně pohání americkou ekonomiku. Je to vojensko-průmyslový komplex a dluh státní. To znamená ekonomika dluhu a vojensko-průmyslový komplex. No a z toho vám potom vyplývá to, že národ, že generálové v takovém národě usilují o války. Válka startuje jak dluhovou ekonomiku, tak i vojensko-průmyslový komplex. To znamená, tohle to je součástí postupu, kdy národ, to znamená Američané, kdy tato země je de facto v moci generálů, v moci kultury, která vidí ve vojensko-průmyslovém komplexu a v dluhovém systému ekonomický růst. To znamená, taková země potřebuje války. Hledá si záminky. Hledá si způsoby, jak vyvolat války. No a to, že ti lidé si třeba neuvědomují, že budou lidé umírat v té válce. Prosím vás, to je úplně stejné jako s tím kuchařem. Moc nepomůžou tomu zdraví, jo, třeba, ale chápete, to znamená, o to vůbec se neusiluje. Neusiluje se o nějaké posilování vědomí, o nějaký růst, to znamená růst vědomí směrem k nějakým cílům. No a když někdo mluví o kabale, to znamená, aby, já nevím, mysl třeba rostla a vědomí se otevíralo třeba o něm okultním procesům řízení, protože o těch se hodně mluví v poslední době, i Pjakin vlastně nakousává tohle téma.
No tak tím, když studujete kabalistické knihy a kabalistické, řekněme, zdroje, tak se ladíte na kabalistické frekvence. Jenom tím, že čerpáte tyto informace. To znamená, tím se ladíte na stejnou frekvenci. No a studování kabaly, no to je úplně už zase jiné téma. To znamená, že to je zasvěcení se, povyšování nějakého vědomého levelu směrem do okultních procesů řízení. To znamená, kabalisté usilují o to, aby se dostali na určitou úroveň vědomí. Mohli se naladit na stejnou frekvenci jako nějaký člověk a dálkově mu podsouvat své myšlenky a řídit ho. To znamená, to je ta schopnost okultního řízení. Nějaký politik dělá nějaké kroky, které jdou například proti národu a neuvědomuje si, že je řízený na okultní úrovni myšlení nějakou jinou entitou, nějakým jiným člověkem, který sedí na druhé straně planety. No, to zase přecházíme do dalšího tématu. Já si myslím, že to je velmi zásadní, ale co se týče toho oné progresivistické představy, že národ prostě, nebo řekněme země, světa a jednotlivé národy, že se vyvíjí a že budou jakoby vyrůstat postupně v rámci napříč jednotlivými obdobími k tomu, aby si uvědomili, že války jsou špatné, to je naprosto naivní pohled, protože každý národ je vychováván v systému nějakého školství. Americké školství je militaristické školství, kde se děti učí k tomu, aby obdivovali americké generály. Celý Hollywood, který dělá produkci pro děti, je nastavený na militaristické bázi. Co pak vy jste neviděli a nevidíte v českých televizích ty takové ty nalejvárny od společnosti Marvel, různí ti Transformers a další válčení a tak dále. Tohle to všechno oni cpou do hlav malých amerických dětí, znamená obdiv k vojenským systému. Všechny ty komiksové postavičky, hrdinové a tak dále. To znamená, že ta výchova vede ten národ k válečnictví, k válkám. Proto Američané zkrátka mají svůj národ, svoji zemi, mají nastavenou svoji ekonomiku nebo ekonomiku této země pouze na dluh a vojensko-průmyslový komplex. Je to národ, v podstatě voják. No a s tím potom nemůžete nic dělat. Oni jsou takto k tomu vychováni a jim je jedno, že někde zemřou, protože oni, jejich představou je, že budou mít potom svůj vlastní hrob, svůj vlastní kříž na Arlingtonském hřbitově. No, to je jejich cíl. Největší sen. Takže oni se jako v mnoha věcech neliší třeba od džihadistů. Ti také mají sen, že až zemřou učednickou smrtí, že budou mít 270 panen, budou v nebi a tak dále, tak dále. To znamená, Američané zase mají představu, že když padnou jako hrdinové za vlast, tak budou mít kříž na Arlingtonském hřbitově. To znamená, on se narodí jako dítě, je blázen do armády, vstoupí do armády, projde několika misema, potom je někde zastřelen a má svůj hrob a rodina je na něho hrdá a dělají potom s ní rozhovory a je z něho největší hrdina. A rodiče na místo toho, aby byli z toho nešťastní, tak jsou pyšní a hrdí, že mají v rodině jedno mrtvé dítě, které zahynulo jako hrdina v nějaké daleké zemi, kde zrovna Amerika vedla válku. To je tragédie. Takže takhle třeba se na to dívat, co si nemyslíte, že někdo prostě vyrůstá vědomostně a řekněme mentálně společně s tím, jak roste společnost, jak se rozvíjí, to nemá s tím společného. Mentální rozvoj je věcí takzvaného mentálního tréninku a mentálního vzdělávání, to nemá vůbec s vývojem společnosti a civilizace cokoliv společného. Lidstvo se nikam neposunulo, je pořád stejně, řekněme, nevzdělané mentálně, po mentální stránce, je pořád na tom základním nejnižším levelu a žádná změna se nečeká. Nikde teda rozhodně nevidíte nějaké národy, nějaké prostě stovky milionů lidí, kteří by začali mít jiné uvažování, které by nebylo materialistické, bylo by jinak založené. Samozřejmě vidíte někde nějaké jednotlivce, kteří se k tomu levelu dostali,
je jich strašně málo, jsou to otázky jednotlivců, nikoli v celý kompletní národu. Takže takhle bych to uzavřel a dáme prostě dalšímu volající, pokud máme někoho. Máme, svobodný vysílač, dobrý večer. Tak, dobrý večer, chci vás tam pozdravit všechny, hlavně VK. Je to můj největší a nejkvalitnější zdroj. Chci se zeptat, čistě jenom hypoteticky, kdyby náhodou došlo k té válce mezi bývalou Persií a Amerikou, jaké by to mělo dopad jako na Českou republiku nebo na Evropu, pokud by tam jako lítaly termonukleární rakety a jak by potom vlastně reagovalo Rusko a Čína. Přece ta nemá žádný konflikt a najednou by musela být stáhnutá do konfliktu, když se snaží vlastně být v klidu. To je jedna otázka. A druhá otázka, teďka jste mi nahrála právě tím, jak jste mluvil o tým vojenským průmyslovým komplexu, tak právě chci říct, že ta Amerika má vlastně takový technologie, takový vyvinutí, jo, ale nemá vlastně to dostatečné vědomí s poměřením k té nebezpečné jakoby technologii. Ty jako, když dáte pubertákovi jakoby nějakou vybušenu nebo nějakou raketu, on si zapálí ještě džonta a směje se, že to napálil někam do nějaké mateřské školky nebo do nějakého domova důchodců. A teď jde o to, že oni mají ty technologie a nemají tu dostatečnou tu moudrost, tu nebezpečný technologie, nebo jestli to má ještě někdo nad něma, protože Amerika vlastně, ale já ten, kdo ovládá tu Ameriku, jo. Jestli je to Izrael, nebo jestli to zase někdo, kdo je už nelidská bytost, tak je to strašně jako zajímavý, tak ještě na to, tak nějak odpovědět. Děkuju a rád vás poslouchám pravidelně. Adam. Děkujeme. No, já děkuju za dotaz. Co se týče tedy toho, co se stane, nebo co by se stalo, kdyby vypukla válka s Iránem, no tak jsem o tom mluvil v druhé hodině. Vypukla by obrovská migrační vlna Iránců, která by se přiřítila do Evropy. To znamená, došlo by k urychlení čeho? Kontrolní otázka. Urychlení islamizace Evropy způsobem, který by byl nevídaný. Který by byl tak rychlý, že by sionisté prostě pouchli šampus a řekli by si, to se nám povedlo, to je rychlost. Protože nic jiného by nevzniklo takovou tou válkou. To znamená, ta válka by byla dlouho. Mluvili jsme o tom minule, jak vypadá Irán, se podívejte na mapu. Kromě jihovýchodu, jihozápadu Iránu je celý Irán, jinak celý kompletně hornatý s vysokými horami, s údolími, tam prostě se nedá vést taková ta plochá americká válka, ta rychlá, ten blitzkrieg, ten US blitzkrieg, jak mi tomu říkají generálové. Bylo by ta dlouhodobá válka na bázi asymetrického konfliktu, velmi zásadně asymetrického a strašně krvavého. To znamená, pozor, ani ty termonukleární údery by nebyly v takovém prostoru příliš účinné. Proč, z jakého důvodu? Znova, ta hornatá krajina by působila jako absorbent. Absorbent pro termonukleární údery, pokud by ty hlavice padaly do údolí, bylo by to odstíněno. Účinnost termonukleárních zbraní by byla limitní, byla by limitovaná. Ale o to víc, aby se ta radiace potom držela v těch údolích, to, no prostě to by bylo neuvěřitelné svinstvo. Protože těmi údolími tečou řeky, mimochodem také, jo. To znamená, že ta radiace z těch silně zamořených údolí by šla do vody a to by potom kontaminovalo Perský záliv, který by se stal radioaktivní oblastí. To jsou všechno jenom ekologické důsledky, no mimochodem. Tam by přestali plout lodě kvůli radiaci. Saudská Arábie by skončila s vývozem ropy přes Perský záliv a tady přes ten prostor. To by musela jít jiným prostorem. Musela by mít plynovod. A ten by vedl přes jaké území ten plynovod? No, měl by vést asi přes Sýrii, ne? Kvůli tomu tam vznikla ta válka v roce 2013. Američtí bratři naplánovali. A proč naplánovali, aby tudy vedl plynovod? No, protože počítali s tím, že bude válka s Iránem a bude radioaktivní Perský záliv, takže Saudská Arábie nebude moci už vyvážet loděma tankera. No, to jsou všechno důsledky, souvislosti. Všechno mají naplánované. Do důsled. Bez zbyt. Termonukleární úder bude mít jenom ten primární účinek, bude ten, který bude třeba vidět v televizi, nebo ten jeho následek, ale
ty ekologické důsledky budou ty, možná ještě ty zásadnější. No, ale tam nikdo nebude čekat samozřejmě na situaci, na to, až spadne jim na hlavu, já nevím, v nějakém iránském městě, prostě americká vodíková bomba. Dojde k posunu milionů lidí a budou proudit. Zrovna zástupce Mahrálu, jedna z Chazary, tak mi to vůbec nedělá, že jako dobře u žaludku, protože stačí si dát do souvislosti ty zákony, které se připravují proti domobranám, proti držení zbraní a proti lidem, proti občanům a vidím prostě všechno, jak to všechno zapadá do sebe, do souvislosti a tohle je pouze důsledek. To znamená příprava na něco. No, takže na to si musíme dát pozor a budeme samozřejmě tu situaci sledovat. Máme prostě dalšímu volající, pokud máme. Máme, tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Honza, já zdravím všechny do studia. Já bych se rád zeptal na takovou otázku ohledně klasických voleb. Jo? Tady pořád se říká, že je to hrozně špatný nechodit k volbám, koho jste si zvolili, toho tam máte a tak dál. Já si čím dál tím říkám, v dnešní době, jaký to má smysl vlastně chodit k těm volbám, když na jednu stranu slyším, nesedne na stolec moci nikdo, kdo není pod hlachou nebo pod zástěrou, při dnešním poměrným systému koaličním, kdy ve finále se tam stejně dostane někdo úplně jiný, než koho si lidi zvolili, typicky Hamáček, že jo, který měl řídou 5%. Když klidně prezident může říct, my vás stejně nepověříme sestavením vlády, protože prostě pro nás je nějaká extremistická skupina. Jo, myslím, kdyby teoreticky, kdyby opravdu vyhrál někdo pro národní, kdyby se to povedlo, nebo kdyby, nedej bože, prošlo to korespondenční hlasování, tak si říkám, to je všechno takový, všechny volby prosím, nebo přitovají úplně zbytečný. Tak jestli bych třeba k tomu mohl dostat jenom nějaký krátký komentář. Děkuji vám, hezký večer, nashledanou. Dobře, děkujeme. No, já děkuji za dotaz. No, tohle je zásadní otázka, ale znovu se dostaneme vlastně k té zásadní odpovědi, že volby, kdo se účastní voleb? Voleb se účastní lidé, kteří jsou dětmi svých otců a svých matek. A jaké děti si vychováme, takové výsledky voleb budou. Tohle je drsné, děsivé jako konstatování, ale já nemám jak jinak na něj lépe odpovědět, než právě tak. Proto já stále říkám, že třeba ochraňovat základní kruh, to znamená ten první vnitřní kruh, to znamená kruh rodiny a na něm budovat, to znamená vychovávat novou generaci v rámci rodiny. Nedovolit státu, aby přebírala od útlého dětství výchovu nad vaším dětem. Vychovávat pro národní tezi to dítě, protože když potom vyroste, tak společně s ním vyrostou další děti. Další tisíce dětí, další desetitisíce dětí. A když všechny budou, nebo většina z nich bude vychovávána, okay, ovečky, aby volili velbloudy, když vlk jim říká, že mají volit kozy. Takové přirovnání. Jo, to je zase to trochu jako taková jako přirovnání z toho to posenské přísloví. Ale jako lidé prostě chtějí nebo očekávají, že obyvatelstvo nějakým způsobem bude, když je potřeba, když je třeba a je nejvyšší nezbytí, takže obyvatelstvo jako půjde do sebe a začne volit správné pro národní strany. Si takhle myslí mnoho lidí. Bohužel takhle to nefunguje, tak to není. Když je nejvyšší nezbytí, to znamená, když je to opravdu špatně a je třeba prostě přijímat nějaká důležitá opatření, tak já vám něco řeknu.
národ, který se nepoučí z historie, je odsouzen si historii zopakovat. Dám vám příklad. Když byla nouze nejvyšší, národ se měl semknout. Tak v roce 1938 vedení státu národa se sehlo, sehnulo před nacistickým Německem, před Adolfem Hitlerem a odevzdalo zemi nepříteli. Národ neudělal vůbec nic. Naopak nechal se poněmčit po vyhlášení protektorátu, nechal si v roce 1940 zavřít školy, všechny školy, to bylo po té demonstraci v listopadu. Mimochodem, onen, jestli to víte, odkud pochází 17. listopad. 17. listopad je dnem studentstva na památku zavražděných českých studentů v roce 1940, kdy protestovali proti okupaci českých zemí nacistickým Německem. No, jenom oni tenkrát. A vedení... 39, ne? Nebylo to 39? Nebo to bylo 39, myslím, jo. 39. Ano, 39. 39, 39, ano. A k čemu došlo? Nebo jaká byla reakce? No, gestapo postřílelo, pozabíjelo několik studentů, to byli vůdci těch demonstrací a v odvetě Berlín nařídil zavřít české školy. A to bylo kvůli tomu, aby národ už neměl své elity, aby nemohli se vzdělávat, aby už to byl jenom národ, který bude pracovat pro říši ve výrobě, aby už neměl své elity. A co udělal národ? Hovno. Dámy a pánové, velké hovno. Nic. Takhle tvrdě to musíme říct. Nejprve vláda postoupila své území a omluvila to tím, že se nedalo nic dělat, protože zradili spojence. No. Takže když zradili spojenci, tak Beneš si řekl, no tak naše zrada už taky na národu nebude nic jako tak hroznýho. Tak zradíme i ten národ. A sedl na letadlo, vzal do letadla 3,5 tuny zlatého pokladu české, nebo tehdejší československé banky a odletěl do Londýna. No, po jeho odletu samozřejmě se ustanovila nová vláda. To samozřejmě, že situaci, v jaké se nacházel Hácha, samozřejmě nebyla nějak záviděníhodná, ale národ v té kritické situaci, kdybyste si řekli, že národ si řekne, aha, teď je ta krize, to je ta nejvyšší chvíle. Teď je třeba něco udělat s tím národem. Neudělal nic. Vůbec nic. Nechal se okupovat. Toleroval mnichovský diktát. Nechal se okupovat, nejprve si odtrhnout území a nechal se potom následně 15. března 39 i kompletně celý obsadit. Dámy a pánové, tehdy 15. března nebyl ani vydán rozkaz k obraně státu. Vůbec. Pouze v Ostravě, v Čajánkových kasárnách se odmítli rozkazu podřídit a tam bojovali proti okupačním jednotkám. To jistě znáte, ten příběh, jak v Čajánkových kasárnách vzdorovali okupaci. No, ale co? Chápete? Proto, pokud si myslíte, že národ se samovolně v nějaké chvíli z oveček předělá na vlky, jste úplně na šíleném omylu. Nikdy se to nestane. Z ovce se nikdy vlk nestane. To znamená, co to znamená, že nečekejte od lidí, že se někde vzedmou a řeknou, aha, už je to hodně špatný v téhle zemi, měli bychom volit místo Babiše Adama Bartoše z Národní demokracie. Už je to hodně špatný, viď Máňo, tak pojď, budeme volit Adama. Dosud jsme volili KSČM, nebo dosud jsme volili Babiše, tak pojď, půjdeme teď volit Národní demokracii. Myslíte si, že to takhle funguje? Ne, takhle to nefunguje. Nikdy. Nikde a nikde na světě. Protože ty národy
si určují svou budoucnost výchovou svých vlastních dětí, ze které vyrůstá nová generace. Nic jiného si z tohoto historického faktu nemůžete vzít, než ponaučení. To znamená, národ je pouze tak odvážný, nakolik odvážně rodiče vychovali své potomky, budoucnost svého národa. Jedině takový bude národ. Příklad. Francie. Ve Francii, když jim hrozí, že jim prodlouží odchody do důchodu ze 62 let na 65, to 3 roky, tak jsou tam neuvěřitelné demonstrace za svá práva. Zrovna dneska jsem zaregistroval, že paní Maláčová, ČSSD, že jo, samozřejmě rotariánka, studentka Rothschildovy LSI z Londýna, že připravila novou důchodovou reformu do 3 různých modelových scénářů. Do roku 2070 je to naplánováno. Paní Maláčová zřejmě nikdy neslyšela o tom, co je to inflace. Ona si myslí, že v roce 2070 budou lidé brát stále 10 770 korun. Respektive, že si za to koupí to též. Za 50 let od této chvíle. No to je to dokonalá reforma. Já říkám, prostě tam máte opravdu odborníky na slovo vzaté v mozovkách. Ale o co jde? Jsou nějaké demonstrace v České republice? Kvůli takovým skandálním důchodovým reformám? Mimochodem, jaké demonstrace? No, však ve většině evropských zemích máte třeba nárok na důchod po 5 letech odpracovat. Od po 5, po 7 letech, někde je to po 15 letech. Ale ne. V České republice musíte mít, pokud se nemýlím, pokud jsem se dobře díval, odpracováno 35 let, abyste měli vůbec nárok na důchod. Když náhodou se, nedej bože, stane, že se třeba dlouhodobě nezaměstná a že, já nevím, jste byli nemocný nebo tohleto dlouhodobě, nebo jste byli někde třeba v cizině, to znamená, máte někde jinde jste byli a tak dále, nemáte to započítaný, tak se vám třeba stane, že na těch 35 let zkrátka nedosáhnete a že budete bez důchodu. Proč? Vy jste sice pracovali a nemáte 35 let. Vůbec důchod mít nebudete. No, je to spravedlivé? No, jestliž to není spravedlivé. Když musíte mít 35 let, abyste měli nárok na důchod a 35 roků pracovat, tak se mnozí z nich se toho ani nedožijou. Máte lidi, co zemřou třeba, nevím, v 58, 60 a vůbec se nedočkají důchodu. To znamená, ty peníze, které byly odvedeny, spadnou státu takzvaně do kapsy. No, tohle to je zkrátka stav nebo situace, já tomu říkám, takový ten dokonalý protektorát Čechy a Morava, který byl původně navržený Německem, ale ta jeho, já tomu říkám protektorát 2.0, druhá verze. A ta je daleko dokonalejší, protože pokud projde ta reforma paní Maláčové, tak lidé zůstanou bez důchodu. Jo, dříve či později. A tohle to je pouze jenom ukázka toho rozdílu, že zatímco ve Francii lidé vyrazí do ulic, v České republice drží hubu a krok, stejně jako říkal kdo je autorem toho citátu, to byl Karl Hermann Frank, nebo Adolf Hitler, který říkal, že Čech je dobrý pracovník, protože má ohnutá záda a šlape. Teď já nevím, kdo je autorem toho citátu, Goebbels nebo Frank Whitler. Ale tohle je přesně ten charakter toho národa, to znamená všechno v klidu, všechno v pohodě, když přijde nepřítel, vzdáme se, když nám zastřelí naše studenty, necháme to takzvaně vyhnít, umožníme germanizaci, umožníme procesy
okupace udáváme veselé na gestapo po celou dobu protektorátu a potom doufáme, že když teda přijde osvobození teda z jedné strany nebo z druhé strany, takže se to takzvaně zase uklidní a potom přijdou jiné procesy řízení a zase už najednou ze všech byli z nás nacisté, najednou jsou z nás soudruzy, komunisté, přijde další převrat 89 a už z nás nejsou komunisté, už jsou z nás zase demokrati, to znamená ono kabátový systém řízení. To znamená kabát. Jednou takový kabát, druhý takový kabát. Je asi definici národa, ve kterém nemůžete očekávat, že národ ve chvíli krize, že se z ovce předělá na ovci. Že z ovce, no tak je. Ale z ovce na vlka. Nemůžete to očekávat. Národ je pouze takový, jaké jsou děti, které byly vychovány svými rodiči. Pouze takový je národ. Pouze tak bude definovat. To pouze není na prvním kruhu nebo na první prioritě, je to zásadní. Já doufám, že tohleto lidi by měli pochopit, že neexistují žádné zázraky. To znamená, jaké procesy přijdou po příštích volbách. Ještě horší garnitura, než je teď, bude u moci. Ještě horší. Ještě více proti národu. A v dalších volbách ještě více. Nic jiného neočekávejte. Protože to, co vychází ze škol, vidíte na Letné během demonstrací milionů chvilek. To je nová česká generace, připravte se. Takže já bych to takto uzavřel. Nevím, jestli máme ještě někoho na telefonu. Máme jednoho 22. volajícího máme. No, tak ještě vezmeme. Dobře, dobře. Tak, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, já bych se paní Velká chtěl jenom zeptat na jednu věc. Ono se, jestli bylo o tom Iránu, mě tam docela jako schází podle mýho zásadní věc a to je, že se nebylo o tom, že by pan Putin do toho nějakým způsobem zasahoval, protože pokud by to bylo tak, jak to bylo předkládáno, jakoby oficiálně a neoficiálně, no tak jako už by to dávno bylo jinak. Rozumíme si. Děkuju. Bylo jinak. No, já děkuju. Já děkuju za dotaz. No, tam bylo nějaký echo. Dobrý, dobrý, já jsem to vypnul, ať můžeme odpovídat. Já znovu, proč do toho nereaguje Rusko? No jestli, že Rusko do toho nemůže zasahovat, protože Rusko přece nemůže se nechat zatáhnout do války v Iránu. Minimálně, pokud k tomu nebude donuceno. Proto se k tomu Rusko ani nemůže nějakým způsobem teď vyjadřovat. Protože to by byl zlatý vlhký sen všech sionistů neokonů, kdyby se začalo v Iránu aktivovat Rusko. Víte, co by se stalo, kdyby se aktivovalo Rusko v Iránu? No, okamžitě by bylo řečeno, že to ukrajinské letadlo Teheránu, že se střelila ruská protivzdušná obrana a Rusko by okamžitě bylo nepřítelem, teroristickým státem, sankce, válka. To znamená, že je jasné, že Vladimír Putin ví, o co se jedná Američanům a Američanům, co se jedná Izraeli, lépe řečeno v rámci Iránu, rozpoutání třetí světové války. Vladimír Putin se přece do toho nebude iniciovat a angažovat. Byl součástí rozpoutání takovéhoto konfliktu. To znamená, je jasné, že ten konflikt po vypuknutí té války by se přenesl i do Ruska. By destabilizoval destabilizoval ruskou oblasti v Rusku, destabilizoval by Kavkaz, samozřejmě to je jasné. Čečenský problém by začal znovu probublávat. Bojovníci by šli bojovat do Iránu, na jednu stranu, na druhou stranu a tak dále. Začala by destabilizace ruského pohraničí a tak dále. To znamená, že to je součástí plánu. To znamená, ten Irán jako, ano, součást budování velkého Izraele. Ano, samozřejmě, ale to je sud se střelným prachem, který se přenese do ostatních zemí. Kolem dokola. Do Saudské Arábie, přenese se do Iráku, přenese se nahoru do Ruska, to znamená do jednotlivých sousedních zemí se přenese ten konflikt, vypukne světová válka. Protože všechny ty země okolo se do toho zapojí
A protože jedna strana zemí bude mít jedny smlouvy obrané s jedněmi zeměmi a na druhé straně Spojené státy v rámci NATO, Severoatlantické aliance, které budou muset, no, sice Robert Fico říkal, že nepošle slovenské vojáky, ale chápete, to může říkat teď, ale potom, když bude aktivován článek 5, tak já nevím, no, to by bylo těžké, kdyby Amerika aktivovala článek 5 Washingtonské smlouvy, napadení Spojených států a žádost o pomoc spojenců. To znamená, čeští vojáci by narukovali i s podporou samozřejmě komunistických poslanců KSČM by narukovali do války v Iránu. A proč? Z jakého důvodu? No protože oni v první instanci vůbec ani Babišovi nezakázali navyšování aliančních misí jak v Afghánistánu, ani v Iráku. Nezablokovali to. Respektive nevyvinuli ten tlak, aby on si to rozmyslel, a to z toho důvodu, že oni měli tu blokační sílu, by jinak mohli položit jeho vládu. To znamená, teď už se nikdo nemůže vymlouvat. Nemůže, v žádném případě. Pokud taková válka bude, bude to všechny mrzet. To, co udělali, respektive to, co neudělali a měli udělat. Teď je jediná naděje, že no jak říkám, jak dopadne hlasování v americkém senátu, v kongresu, jestli mu vezmou Trumpovi funkci vrchního velitele ozbrojených sil. Pokud mu to vezmou, to bude tragédie. To říkám. Protože tam už nebude nikdo, kdo by blokoval snahy válečných jestřáb. Nikdo jiný už tam nezbyde. To je právě ta otázka, na kterou ještě není zodpovězeno, tam je ten velký otazník. A oni se o to moc snaží, aby ta válka byla. Takže to, jestli potom půjdou spojenci do války nebo nepůjdou, to už je jenom teoretická otázka, na kterou ani nemusíme odpovědět, protože známe na ní odpověď dopředu. Ano, půjdou všichni poslušně a budou umírat v té válce. To, že v průběhu té války začnou se ozývat hlasy pro vystoupení z NATO, to, na to čekáme. Samozřejmě to si vychutnám, až budou různí podpindos z SPD a další mlátit své pisky na různých barandovech a televizích a dalších médiích o tom, že je třeba vystoupit z NATO. Najednou to objeví jako nutnost, kterou je třeba udělat. Najednou, konečně, když my na Aeronetu řveme a křičíme, že to bylo třeba usilovat o to hned okamžitě od roku 2017, když byli zvoleni do parlamentu, okamžitě usilovat o vystoupení. A ne tam potom pouštět v České televizi ty výroky pana Fialy o tom, že nechceme vystupovat z NATO. A kdyby ano, tak bychom to nedoporučovali a podobné další bláboly a sračky, které tam zaznívaly. Se omlouvám za tady ty expresivní výrazy, ale prostě nějak to nemůžu nazvat, když vidím diletanty, kteří prostě si říkají NATO. NATO není jiného řešení než NATO. No a nakonec to NATO nás dovede do války v Iránu. Když tam kovbojové dělají takovéhle akce, že provádějí atentáty a vraždy vrchního velitele ozbrojených sil, generály, zabíjejí přímo v přímém přenosu na letiště v Bagdádu. Chápete, je mnoho povolaných, málo vyvolených, spousta diletantů, spousta úslužníků, podpindos, pro které já vůbec nenacházím slova. Musíme to rychle ukončit, protože já bych se zase jinak rozčílil. Jsem dneska napumpovaný, protože tolik prostě špatných zpráv přichází, že bychom tady o tom mohli povídat opravdu hodně dlouho. Já se tedy loučím s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, se všemi posluchači, se všemi čtenáři. Uslyšíme se opět příští pátek po 19. hodině, opět přineseme aktuální témata z domova i ze světa. Pokud si nás naladíte, i za týden budeme velice rádi. Takže pro dnešek vám přeji krásnou dobrou noc. Já se s tebou také loučím, VK, také s tebou, Martine, a s vámi, milí posluchači a čtenáři Aeronetu. No a těším se také příští pátek po 19. hodině na slyšenou u mikrofonu a zdravý Vítek. Hezký zbytek večera a příjemný víkend. Tak, dámy a pánové, Soňa už je nachystána, takže jdeme na to jenom děkování a mějte se. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.